Udělal to parádně, pojď synu! Je to gól! He's got plenty of pace for Borsky. And can he find the finish? Ty to chtělo přihrát Karlovi do běhu, ty to chtělo o chviličku dřív. Heinz! Dobrý den, týden utekl jako Václav Drchel a my jsme tu opět s novým dílem Fotbal Focus podcastu. Podíváme se hlavně na šlágr kola, kterým byl souboj mezi Spartou a Baníkem. Zhodnotíme odvety Slávie a Plzně v playoff Evropské ligy, ponoříme se do finanční situace Opavy a nakoukneme taky na Britské ostrovy. A ve studiu vítám toho, jehož hlas slyšíte v každé znělce Fotbal Focus podcastu, Jaromíra Bosáka. Ahoj. Ahoj. Nechybí ani Karel Herring z Football Clubu. Ahoj. Ahoj. Kde vycházíte? Teď dneska odešlo mi číslo do tiskárny, takže nějakých 10 dní. Doufám, že kolem 11. března, že bychom mohli zase na poštu. Výborně, těšíme se. A je tu taky Pavel Jehoda z webu ČTSport.cz. Ahoj. A od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Tentokrát se při pohledu na domácí nejvyšší soutěž zaměříme na jeden zápas a tím byl souboj o třetí místo mezi Spartou a Baníkem Ostrava. Lépe si v něm počínali i letenští, když vyhráli 3-2. Z kabiny i od fanoušků Sparty po utkání znělo, že to byl nejlepší výkon Pražanů za posledních několik týdnů, možná i měsíců. Bylo tomu, Míro, skutečně tak? Tak ono nebylo zas tak moc těžké zahrát líp než proti Dukla Bohemce. To nebyl úplně složitý úkol. Ale musím říct, že mě se ten zápas líbil. Fajn atmosféra, skoro plný stadion. Děly se věci, padaly góly, karty, vyhecované souboje. Takže já si myslím, že diváci mohli být spokojeni a rozhodně pro Spartu extrémně důležitá věc, že se ukázal Bořek Dočkal v jejich dresu. Už jenom to, že bylo vidět, že od první minuty má jasně řídící úlohu, kromě teda nohou, tak i hlavy a pusy, tak to Spartě extrémně pomohlo a řekl bych, že na výkonu spousty hráčů bylo poznat, že právě Bořek hraje. No já jestli na to můžu navázat, i Božkovi se asi dostaneme, ale ta poslední věta je z mého pohledu strašně důležitá, co říkal Míra, že prostě jsou hráči, který, teď nebudu rozebírat jeho statistiky, ale vedle kterých ty ostatní rostou, jo, a to si myslím, že se tam ukázalo, co se týká obecně toho výkonu, jo, ono se samozřejmě pak po zápase řešilo, někteří byli furt fanoušci naštvaní, že to bylo herně špatné jako s Bohemkou a s Duklou, ale vrátíme se vlastně na konec podzimu, ten tým byl v totální depresi. Teď má 3 kola za sebou, má 9 bodů. Ano, s Bohemkou herně špatný, Dukla i z hlediska nějaké naivity Dukly to ta Sparta otočila a teď hrála se soupeřem, se sousedem v tabulce, to znamená, to nemůžeme očekávat, že v té jejich situaci, že vyhraje 3-0, 4-0. Jo? Takže těžký zápas, herně to pořád třeba někde trhne, ale ten jasný signál, ten největší pro mě je, že prostě ten tým předvedl mnohem živější, energetičtější výkon, dokázal po druhé v řadě otočit výsledek a tak dále. To jsou pro mě signály, které, a to jsou věci, na kterých se vlastně staví, pokud chcete ten tým někam posunout, aby prostě ten tým měl hierarchii, aby prostě měl nějakou duši a tak dále. To jsme všechno vyčítali. Teď ty signály nějaké tam jsou. Otázka, jak se to bude směrem do dalších týdnů, ale nemyslím si, že by to bylo nějaké, spíše to řekněme, pozitivnější trendy nebo pozitivnější signály než naopak. Jako tohle by se dalo podepsat, ale pro mě pořád v tom zápase zůstávají takové ty momenty, které byly hodně výrazné, a to je spartianská rozehrávka, která nadále zůstává extrémně tristní od stoperu zejména. Když si vezmu ten první poločas, kdy Štětina s Kostou častokrát volili úplně, řekl bych, až nelogické nebo řešení situací, a to stejné Frýdek mnohokrát si chodil pro míče, ale místech nebo si ukazoval na místa, kde on by sám nebyl, často zkrát se schovával, a tohle je podle mě pořád celkem výrazný problém Sparty. Ano, podepsal bych to, co jste říkali, skvěle je pro Spartu, že v posledních dvou zápasech dokázal to utkání otočit, dala v každém utkání 3 góly, což je strašně cenné, navíc proti Baníku, který tam přijel především kvalitně bránit, ale pořád tohle je pro mě hodně výrazná věc, aby ta Sparta se přesunula přes nějakou první problémovou vlnu. Jsou tam ty pozitivní signály, ale pokud ona nezačne lépe řešit tohle a tohle problém zůstává v podstatě neměný od prvního kola, od Bohemky na Dukle, tenhle problém opakuje se a nic se s ním neděje, tak je to špatně, až narazí na soupeře, který bude hrát líp, protože já si myslím, že Baník sice odehrál solidní zápas směrem dozadu, ale dopředu to byla
bylo velký špatný, k čemu se určitě dostaneme teď. No já k tomu ještě dodám, že Spartani musí taky trošku přestat spolíhat na Štěstěnu, protože ta jim pomohla proti Bohemce neuvěřitelně ta penalta. Naprostá pitomost od dostála. Teď, kdyby býval, byl Baroš vyrovnal na 2-2, 2-2 to skončilo, o tom jsem bytostně přesvědčený. Ale to nic nemění na tom, že ten výkon byl určitě lepší přes všechny ty výhrady, které tady padly. A asi ještě důležitější než ten výkon samotný je, že já jsem ze Spartanů fakt cítil touhu ten zápas vyhrát. A to přesně teda tak. Jsem u nich v posledních týdnech moc nevídal. To je přesně ono. A já si myslím, že tohle, samozřejmě rádi používáme statistiky, rádi používám čísla. Minulý týden jsme na tom ukazovali, rozebírali, proč Plzeň porazila Slavii. Ale jsou některé věci, které prostě do čísel, do procent nedostaneme. Ale jsou mnohem důležitější třeba než tohle. Takže z mého pohledu je potřeba, aby si Sparta vytvořila ten základ tady toho, těch vlastností, o kterých se bavíme, a pak se to může i herně. Já neříkám, že to bude za 14 dní, že to bude dobrý, nebo za měsíc. Nevím, jestli to bude s trenérem šťastným, já to teď nevím, ale chci říct, že když vytváříte něco, tak musíte položit tenhle základ. Tak pokud bych měl vypíknout nějaký ještě hodně pozitivní signál, který tady nezazněl, tak je to vlastně ta poslední půl hodina, kdy Sparta hrála o 10 a dokázala, v podstatě Baník do ničeho nepustil, až na tu šanci, o které tady Míra mluvil, tak Baník byl víceméně bezzubý. A dokonce bych řekl, že Sparta hrála i líp. Ano, to je určitě. Ale ještě jedna věc, a teď mi opravte, neříkám, že jsem to poslouchal 90 minut, kolikrát zaznělo šťastný ven. Ani jednou, no, a nezaznělo ani bojujte za Spartu, ale tady je otázka. Nejdůležitější tady je otázka, jestli to není faktor, o kterým tady mluvil Míra hnedka na začátku, to je faktor Bořek Dočkal, který je tribunami brán jako ten spasitel, který přinesl tu dobrou atmosféru. Ale máš pravdu, toho, nad tím jsem taky přemýšlel, i když Sparta vlastně dostala gól od Baníku, prohrávala. Ale viděli jsme pozitivní reakce fanoušků. Ale je možný, že je to zase ovlivněnou tím unikátností toho zápasu. O víkendu to zase může být jiný. To přesně tak. Když se na to podíváme z druhé strany, tak jak na vás udělal dojem výkon Baníku, Karle? S Baníkem je to vždycky takové složitější na hodnocení. Oni jsou nepříjemný tým pro všechny. Jsou pro všechny soupeře z hlediska toho jejich stylu, který je hodně agresivní, který je založený na dobré defenzivě. Já bych od Baníku očekával lepší výkony směrem dopředu. Jo? Oni samozřejmě, někdo řekne, podívejte se, kde byli před rokem, to je pravda, ale na druhou stranu, když se podíváme na ten kádr, tak si myslím, že ten kádr má kvalitu. To nejsou mladí hráči, kteří se potřebují do toho dostávat se hrát. To je jeden z nejzkušenějších kádrů v kádru v lize, když se podíváme na obranu, když se podíváme na zálohu v útoku Milan Baroš. Takže já bych pořád od nich očekával rozhodně, neříkám atraktivnější, ale prostě odvážnější nebo vyspělejší výkon směrem dopředu. Já bych to neházel jenom na útočníky, protože mi se zdá, že pod své možnosti zatím výrazně hrají Hrubý, Filo. Záloha funguje, tak to nefunguje zdaleka tak, jak by mělo, protože ať je útočník sebe lepší, když mu tu šanci nepřipravíte, tak marná sláva, z toho asi nic nebude. Já jinak musím říct, že mě Baník celou sezonu baví. Ne tím, že by to bylo extrémně atraktivní, ale tím, jak je to účelný. A trenér Páník tohle zvládá perfektně. Ukázal to už ve Zlíně. To taky nebyl fotbal, že by se hrálo absolutně jenom nahoru a padalo 7 gólů. Ale dokázal z toho týmu vytěžit maximum z toho potenciálu, který tým má. Ale teď mi přijde, že jsou trošičku zadřený uprostřed hřiště. A to je asi ten zásadní problém, když ono teda ani v obraně to nebyla žádná sláva. My jsme to tady zmiňovali, to chybí naprosto tvůrce hry teďka v tom zápase proti Spartě. A když si vzpomenu tu první půlku před tím golem, když Baník se snažil rozjet akci, tak to častokrát skončilo na kopačkách Sparty. Pro mě až občas naivními nápady, jak to jak hledat Milana Baroše, který byl navíc obsazený. A nikdo tam nepřišel s nějakým překvapivým řešením. Pořád to bylo kupředu. A Míra tady naznačil Martina Fila. Tam je vidět, že Baník nemá náhradu na pravou stranu hřiště, protože trenér Páník poutkání, on ho nejmenoval, ale bylo jasné, na koho naráží, a byl to Martin Filo, který dle mého ten zápas Baníku prohrál. Protože ho jmenoval, že ztratil, on tam přímo řekl, že ztratil balon před tím gólem. Ale na tiskovce, když mluvil, on říkal, jeden hráč udělal, a on ho tam přímo nejmenoval, ale bylo jasné, o koho jde, protože ten druhý gól jde jasně za ním, nechápu, kam ten balon chtěl hrát až na stopera, když v cestě byl Jánoš. Třetí gól to samé, kdy úplně zbytečnou a naivní ideou se snažil vysunout někoho vepředu. A je na něm je vidět, jak Míra tady mluvil, že Baník je teďka, řekněme, svým způsobem zadrhlý, tak jestli u někoho je to extrémně patrné, tak je to u Martina Fila, který to jaro zatím nemá dobrý, a celá ta přechodová fáze nebo mezihra u Baníku v současnosti chybí. A
Můžeme si říct, Sparta dala dva góly ze standardních situací, ano, ale Baník ve hře dopředu prostě nebyl vůbec dobrý a nebyl vlastně nebezpečný nebýt Milana Baroše a těch momentů, které tam byly. Televizi mu to naložil na 100%, tam ho jmenoval. To byl nějaký krčí pak. Zmínili jsme Bořka Dočkala, jak velký přínos týmu od něj byl. Já si myslím, že to nejdůležitější proběhlo možná už před zápasem v kabině, když ty kluci viděli, že Bořek jde hrát. To podle mě bylo extrémně důležitý. Ale potom na hřišti, i když se mu taky všechno nepovedlo, taky se bude chvilku hledat a sehrávat s klukama. Najednou prostě nastoupí osobnost, ať je to jak chce. Na druhou stranu ani spartianské publikum nemůže čekat, že Bořek spasitel teď všechno sám nějak zařídí. Tak to prostě nefunguje, tak to není. Fotbal je kolektivní hra, není to tenis. Takže potřebuje, aby mu kluci pomohli. Ale já vidím jeho úlohu trošku do budoucna i v tom, že vedle něj může najednou vyrůstat Drchal, vedle něj může vyrůstat Hložek. Byl bych rád za spartianské fanoušky, kdyby nastupoval Plechatý. Byť se třeba v prvních zápasech vždycky dopustil jedné velké hrubky, ale je to mladý kluk a má za sebou výbornou přípravu. A tady se mluvilo o tom, že Sparta má problém s rozhrávkou z pozice stoperu. Tohle Plechatý zvládá, tohle umí, v přípravě to ukázal. A já si myslím, že Sparta by se měla hodně o své mladé začít opírat, možná ještě o trošku víc než teď. A v tomhle tom bude Bořek neskutečně nápomocný, protože málo kdo v české lize v současné době má tu hru tak uloženou v paměti, počítače v hlavě, jako právě Bořek. A z jeho přihrávek, z jeho práce uprostřed hřiště můžou tyhle ty kluci vyrůst o 50-60%. Tam se řešilo, že jestli náhodou nebyl stejně z pozice desítky, stejně hluboko, se nepohyboval hlouběji jako Kanga, kterému to bylo vyčítáno a byl střídaný a tak dále. Zase jo, jsou statistiky, ale jsou pak ty věci, které to, co popsal přesně Míra, jo, to jsou takového hráče si berete právě pro tady ty věci, to je ten druhotný efekt, ale stejně důležitý jako vysoká úspěšnost přihrávek. A jak tomu možná ještě řeknu jednu věc, jo, která teď bude politicky nekorektní, ale já to vnímám tak a viděl jsem to během toho zápasu, že když i těm mladším hráčům Kanga naznačí, kde by měli být a co by měli dělat, tak oni tak nemusí to úplně brát, když to řekne Bořek. No. Jako když byl na hřišti Tomáš Rosický, tak prostě ty frajeři sklopí uši a jde se. A to je ten, co já jsem promiň, jenom co jsem nazval jakoby tím týmovým projevem nebo celkově tím projevem toho týmu, protože to přesně tak bylo vidět, že to tam nějakým způsobem zapadá do sebe, jo? Nebo jak to popsat, že tam nebylo, že tam byl život v té hře, jo? Že tam nebylo takový to dobrý, no, tak. Ono bylo, na něm bylo vidět, jak ten tým uklidňuje, když špatně se párkrát přihrálo, tak nerozhazoval rukama, jak jsme byli třeba zvyklí u Kangy, ale tím nechci dehonestovat Kangu, já naopak Kangu základní sestavě podporuju, ale na něm bylo vidět, že ten tým uklidňuje, že mu pomáhá v nějakém sebevědomí a tím, jak on dokáže zrychlit hru jedním, dvěma doteky, tak té Spartě pomohlo růst. A já navážu na jedné věci s Mírou, teďka odborčím od Dočkala, ale trošku mě mrzí, v tom zápase právě nenastoupil Plechatý, trenér Šťastný, nebo chápu tu prvotní ideu, bude hrát Milan Baroš, postavím tam Lukáše Štětinu, který má více zkušeností. Ano, vyhrál pár soubojů, ale já si myslím, že on to utkání naprosto nezvládl, kdy zaprvé, my se k tomu dostaneme, ale zaprvé měl být vyhozený v 35. minutě, za mě úplně jasně, protože takový zákrok je prostě prasárna na Entou. OK, nepřežil toto, dal gol. V 60. minutě oslaví tým úplně zase nepochopitelný zákrok, přemotivovanost. OK, tohle je Lukáš Štětina, ale my máme tady faktor, hraje Plechatý v obou zápasech v základní sestavě. Myslím, že úplně nikdy nepropadl, naopak podal solidní výkony, vždycky tam měl třeba slabší chvilku, OK, ale já jsem zastánce toho, že když vám teda stoper hraje relativně solidně, vzniká tam nějaká chemie, tak proč ho vyhodíte? Tak mu dejte důvěru, i když je mladý, jak říkal Míra, dejte mu šanci. Neřešil bych věk. Pro mě osobně, já vím, že tady kluci v posledním podcastu mluvili jinak, ale já jsem zastánce toho, že pro mě osobně věk není vůbec žádná hranice. Kdyby on v tom zápase vyhořel, tak trenér Šťastný by měl ukázat sílu a říct, hele, stane se, riskli jsme to, já mu pořád věřím, pak ho třeba vyhodí ze sestavy, OK, ale nesestřelí ho. Naopak se mu to utkání mohlo extrémně povést, vymazal by Milana Baroše, navázal by na ty dva výkony, co byly předtím, ale tohle pro mě je takové jako kdyby signál k Plechatému, ale hele, OK, vytáhl jsi nám teďka trn z paty na začátku sezóny, kdy vypadl Kosta, vypadl Štětina
ale my ti úplně moc nedůvěřujeme. A Bečko hraje v pondělí, takže... Tak, Bečko. A navíc Radakovič, potom ještě ti do toho Karle tam přidám, Radakovič navíc poslední 30 minutovce podle mě předvedl hodně solidní výkon, kdy tam sbíral balon za balonem, takže zároveň si myslím, že Plechatý teďka bude mít strašně těžké a nezaslouženě se dostat do sestavy, protože pro mě osobně on měl hrát, vzpomeňme příklad Ajaxu Dede Light, a ve svém věku hraje úplně pravidelně. Ano, je to jiný styl fotbalu a jak Sparta jsou na tom rozdílně, ale já si prostě myslím, že by se nemělo v současnosti už hledět na věk, když se to potom nepodaří. Já si dovolím nesouhlasit, ne kvůli tomu věku. Já si myslím, že jako to, že to bude pro ně velmi těžká situace, protože nevím, kolik už zvládne do konce jara ještě minut a pro ně to nebude příjemný, protože vlastně si řekne, co jsem teda udělal špatně. Tak. Ale s tou Duklou, on už měl problémy s Jakubem Podaným. A já jsem fakt přesvědčený, že kdyby ho postavili na Milana Baroše, že Milan tím, jak to umí tady ty věci, tak on by ho prostě rozebral. Jako, vždyť si vzpomeňme, jakým způsobem dostával potlak Hovorku Davida, jo, když hráli tohle. Tam bych se fakt od toho Plechatého obával v tom zápase, že by to pro ně mohlo mít větší, řekněme, negativní. By totálně vyhořel. Že by prostě ten Milan s těma zkušenostmi, s tím jeho stylem nepříjemným, jo, který bolí, kdy on si tohle, a to jsou ty věci, které ten neumí. A já vím, že si to musí někde tohle, ale nedával bych ho do takového zápasu, který opravdu ta Sparta potřebovala vyhrát. Dobře, Karle, ale ze základu na tribunu? To je druhá věc. Jo? To já neříkám, že je to, že se s ním mě to jenom dokazuje to, o čem jsme se bavili v předchozích týdnech, když jsme spochybňovali, jestli to jenom nebylo gesto. Jo? Protože zvlášť u těch defenzivních hráčů, pak se dostaneme, že asi k Janu Hloškovi, to je jiný typ, to je krajní pozice, takže tam ty zkušenosti ještě tolik nehrajou roli jako v té obraně. No, já to vidím zase trošičku jinak. Ve chvíli, kdy mám hráče, o kterým během přípravy a po přípravě tvrdím, že to je jasná, nebo že byl nejlepší na pozici stopera, že mu věřím, že bude hrát, tak potom po dvou zápasech ho šoupnu na tribunu, mě nepřijde dobrý. To fakt si nemyslím, že se povedlo. Souhlasím s tebou, že Milan Baroš by mohl Plechatého fakt rozebrat. A nemyslím se ani tak fyzickým stylem hry. Ale dostal by se mu do hlavy, to on umí. A to může být samozřejmě ten největší problém. Ale zároveň si říkám, že to možná za ten risk stálo, i proto, jak dopad Štětina, protože ten opravdu hrál nesmyslný způsob. Takhle se na Barryho prostě hrát nedá, to je nonsense. Jo? Takže ono by to asi hůř nedopadlo, jo? Si myslím. Protože Baroš na první gol přihrával, pak málem dal sám gol, ať ho hlídal kdokoliv. Mě spíš, když si o tom mluvil, tak mě napadlo, ty to budeš znát velmi dobře, tu historii Van Dijka. Dneska nejlepší stoper Premier League. A když začínal v Southamptonu v Premier League, tak se vám spousta lidí chytala za palici. Ale já se přiznám, že když jsem ho viděl poprvé, tak si říkám, to je neuvěřitelný frajer. I když teda zavinil dva góly třeba v tom zápase, ale z něj teda bude velký player. A dostal důvěru a hrál i přes ty chyby. I proti těm největším, i proti United, i proti Citizens. A zvládal to. Postupem času učil se to hrát. Asi teď jenom se, jo, mimochodem můžu to odlehčit. Mně se dneska zdálo, že kopu roh z levé strany. Byl jsem jakoby v pozici Maného, nevím proč, ale... A poslal jsem, hned jak jsem ten balon poslal, tak jsem viděl, že bylo finále Ligy mistrů, jenom abyste věděli. Hned jsem viděl, že se to dobře stáčí. Van Dijk hlavou, golman to trošku zbrzdil, ale prošlo to do sítě, Van Dijk 1-0. Takže já měl dneska úplně krásný sen. Jak bylo, když jsi se probudil? No, byl jsem šťastný. Ne, ale zase, jo, já to všechno beru, ať to nevypadá, že já jsem jako zásadně proti mladým, to ne, ale vždycky si myslím, že to musí jít správně načasované. A zase, jo, to beru, že Southampton, a už si přesně nespomínám, v jaké té pozici tehdy byl, ale byl, předpokládám, že se pohyboval tak, jak většinou. Zatímco to znamená někde takový spodek. Nehrál úplně v okejhák, ale tak, pod desátým místem. No. A ta Sparta je prostě v situaci, kdy na tohle, ne že nemá čas, ale že prostě je to možná větší riziko, než v tu chvíli ona je schopná podstoupit. Jo? Já to přeženu, přesunu jinam, my se určitě vrátíme ke Slavii. Trenér Trpišovský zariskoval. Vyšlo mu to. Ale on riskoval s hráčema, které už měl, kromě Masopusta, řekněme, ale měl, jako, které už měl prověřené, které on znal už z těch zápasů. Hlavně teda, myslím, Traoreho. Takže tady z toho pohledu bych mu takhle, já to zhrnu, neříkám, že je fajn a
rozhodně ho měl vzít aspoň na lavici, protože pro psychiku toho hráče to není dobrý signál, jo. Ale nevyčítal bych trenéru Šťastnému, že v tomto zápase ho posadil na lavici. Ale je to zodpovědnost trenéra a je to jeho věc, koho postaví, protože on pak bude buď chválen nebo kritizován, to je jasný. A já jsem to, co jsem říkal proto, protože si myslím, že Sparta by měla stavět na svých mladých, protože oni jsou dobří. Akorát musí dostat šanci hrát. A není potřeba přivádět každýho půl roku 10 nových hráčů odjedu. Ta spartanská základna je velká a je to i signál do mládeže, neutíkejte nám z dorostu do jiných klubů, kde třeba vidíte vy a agenti větší perspektivu hrát, protože tady se vždycky nakoupí polovina týmu. Takže to, že tenhle ten konkrétní zápas nenastoupil, je skutečně, jak říkám, v kompetenci trenéra a já i dokážu pochopit, proč toho Štětinu postavil. Jo? Zkušenějšího hráče, který je tvrdý a který tomu Barošovi upřímně řečeno i nakope a nenechá se zválcovat. No ale ono se to nepovedlo. Že třeba. Jo? Takže z mýho pohledu hůř by to asi nedopadlo, možná, že jo, nevím, možná Baroš dal 3 góly, ale ono to není jenom postavený na tom, že když hraje útočník a proti němu defenzíva, že by ho pořád musel mít v merku jenom plechatý. Jo. To by si ty kluci taky měli trošku vyhovět. Ale on by si ho Milan hledal. No, on by si ho určitě, ale když jsme viděli ten výkon Baníku, tak si prostě nemyslím. A takhle, já naprosto souhlasím s tím, nebo souhlasím, chápu tu vizi, že by to bylo větší riziko dát tam plechatého, který nemá zkušenost hrát proti hráči typu Milan Baroš, tedy velmi zkušený útočník, který je... Takže možná to byla poslední možnost se to naučit, ale, proti hráči typu Milana Baroše. Ale když jsme skutečně viděli, kolik toho Štětina vlastně ve finále vyhrál proti Barošovi a uhrál, já si vzpomenu, v druhém poločase ho tam dobře vystínoval ve Vápně, v prvním poločase pár momentů, ale on, Bari se v podstatě do té hry tolik vůbec nedostával, protože Baník hrál tak, jak hrál. Ono to je vždycky, přesně jak říkáš ty, nebo mohlo to dopadnout úplně skvěle, nebo to mohlo dopadnout úplně tragicky, ale v tenhle moment, pokud by to dopadlo tragicky, tak by podle mě trenér Šťastný měl vystoupit, hele, já na tom hráči prostě chci stavět, stalo se to, pro mě tím nic nekončí, jedeme dál. A navíc fotbal je stále týmová hra, já si myslím, že kdyby byli 100, tak to zvládne ho pokrýt Frýdek, vypomůže mu Kosta. Chápu tvůj pohled. A já tím ale neříkám, že patří na lavici, nebo tak, že už by neměl hrát. Já jsem se bavil o konkrétním zápase. Vzpomněl jsem si na Jaroslava Hřebíka, když Tomáš Jipšman vybouchl v Blšanech, jo, v prvním kole, vlastně 3-0 tam dostala, 0-3 tam prohrála Sparta a ono podržel, což bylo strašně důležité. Já jako nemám nic proti tomu, ať se vrátí do základní sestavy a ať může postupovat tou kariérou dál. Beru to tak, že prostě v kontextu toho, co jsem viděl s Duklou, tak jsem si říkal, že už tam měl problémy s Jakubem Podaný a to není klasický útočník, jo, tak jsem si říkal, že jsem chápal jsem, proč se Zdeněk Šťastný rozhodl pro tenhle zápas takhle. No a teď na Liberec vy ho čekáte zpátky? Nebude hrát podle mě. Teď je otázka právě, teď se ukáže, jak to mysleli s tím, že budou dávat větší šanci. Trošku čekám Radakoviče. A bude to paradoxní, protože se vždycky říká, do obrany se nesahá, měla by tam vzniknout nějaká chemie, nějaké automatizmy a přijde v podstatě největší pravděpodobností přijde už čtvrté složení stoperského dua, což je ve finále strašně absurdní. A to je vlastně jeden z důvodů, proč ještě navíc zastávám toho plechatého. Když máte stopera, který vám odehraje všechny zápasy a pro mě Dukla hrála úplně jinak než Baník, ty oba týmy, a i Bohemka hrála strašně vysoko, Baník byl prostě zalezlý, tak do takové obrany se nesahá a Spartanec si teďka nedokáže vytvořit nějakou kostru, z které by mohla vycházet a proto narážíme i na ten problém té rozehrávky, protože ten tým si nemá na co zvyknout, tam je pokaždé jiný hráč, který má trošku jiné návyky a trochu jinak to vypadá. A to máš pravdu, že s tou rozehrávkou je dlouhodobý problém Sparty. Tak. A ještě ke Štětinovi, byla to podle vás jasná červená, ten zákrok z první půle? Pro mě ano. To bylo, kdyby to trefil hůř, tak tomu Barošovi zlomil nohu. Byla, tam nebyl, tam vlastně, když se na to člověk podíval, tam byla, nebyla šance hrát balon. Pro mě je vlastně nepochopitelné, že to není Rudá, protože mě nevdokážu... Karol se ošívá. A však to je dobře, že se ošívá. To je jedině... U oranžové. Já jsem právě jako... Oranžová neexistuje. Neexistuje. Jako ty nohy, mě tam... Prostě tím, že on v těch, byl to jako strašný zezadu, muselo to bolet tohle, najel tam jak vagón, ale ty nohy, že nebyly, jestli jsem se díval na to, já jsem to viděl dvakrát, nebyly v tom plným tom, on je měl trošku, že nebyly v té plné jízdě dopředu. No jo, a tou pravou potom nakop zezadu přes obě, to prostě je pro mě jasná červená.
A ještě když si na to vzpomínám, tak teď mě opravte, jestli se pletu, ale oba ty zákroky byly někde na půli. Na půli, ano, no, ano. To je šílený. Mě to připomnělo Tomáše Řepku proti, a teď nevím, jestli to bylo proti Boleslavi tenkrát Luboše Pecku, někde úplně anebo tenkrát Standu Vlčka ve druhé minutě asi hnedka na kruhu. Pro mě ten výkon Štětiny byl něco takového, jak kdyby byl v kabině a řekl mu trenér, hele, je tam Baroš, on bude hrát tak, jak bude nepříjemný, tak mu to dej pocítit. Prostě okopej ho, on pak bude a takhle přijet hráčem, který má balon u nohy, přijet ho na půlce toho, má člověk při nejlepším trošku nějak, teda když bychom se měli bavit terminologii nějakého faulu, trochu lehce třeba ťuknout, ale především ho měl by vykrokovat, aby nehrál dopředu, on by nehrál dopředu, protože on byl otočený zády a Baník tam neměl žádnou podporu, ale přejet ho jako prase, to je jasná ruda, pro mě nemá na tom, vždycky se říkalo faul ze zadu, by měla být červená, tady nebyl vůbec záměr hrát balon, to byla prostě záměr dát Barošovi pocítit a tohle bylo pocítění na červenou kartu, ať se na mě Štětina nezlobí, tohle byl naprosto pro mě přemotivovaný výkon, přes snaha předvést se a po zásluze to skončilo 60. minutě dalším úplně s dalším stupidním zákrokem. Je pravda, že co se všechno do těch žlutých karet skryje, tady vidíme zákrok prostě úplně opravdu hraničně, řekněme červený, a včera zápas Slavia Slovácko, tím nemyslím, že to ovlivnilo výsledek, vůbec ne, ale tam byly dvě žluté a vlastně po nich šel trenér Svědík na tribunu a já jsem tam byly dvě žluté pro hráče Slovácka za naprosto normální fauly, jo, faul jasně, ale bez žluté. Jo. A faul rukou, kdy trošičku postrčíš hráče a za žlutou. Takže jo, co se všechno do té pod tu žlutou kartu vejde z toho pohledu, samozřejmě z tohoto trendu, když budeme brát ten zápas Slávy a Slovácko, tak měl jít Štětina ven. No hlavně naprosto to splňuje tu základní tezi v pravidlech nebezpečná hra. Už tady taky padlo jméno Gelora Kangi, ten poprvé za svou éru ve Spartě skončil na lavice. Je to podle vás začátek konce gabonského útočníka? Jako z mého pohledu by neměl být, jo? Proč? Víme, že když hrá Kanga na desíce, tak se všude říkalo, že jeho pozice je šestka, že chodí hlouběž. Víme, že Bořka Dočkala si přivezli nebo přinesli, nebo pořídili na pozici desítky. Já vím, že existuje ještě lepší sloveso, ale na pozici desítky. Jo. A teďka, že jsou to osobnosti, že je každý jiný, to jako přece ještě neznamená, že nemůžou být oba dva na hřišti. To by v těch největších klubech nemohli hrát. Prostě tam jsou taky výrazné osobnosti a musí se sejít. Vzpomínám si, Tomáš Rosický mi právě, když hrál v Dortmundu, že tam měl jednoho hráče a teď spoluhráče, se kterým se mimo hřiště fakt neměli rádi. Vůbec si nesedli, ale na hřišti jim to fungovalo. Myslím, že to byl Sebastian Kell. Klasická šestka. No, takže to ještě neznamená, že když jsou to rozdílné postavy. A jestliže se shodneme na tom, že Kanga má v sobě nějaký potenciál Spartě pomoci, tak musí Sparta, Dočkal, Kanga, všichni musí hledat cestu, aby to prostě fungovalo. Je tam trošku rozdíl, když si vzpomenul Kell, Rosický na poslední pozice. Kell nikdy nemohl hrát desítku a Tomáš by nehrál klasickou šestku, to je jasný. Ale u toho Kangy s Dočkalem se to trošičku prolíná. Ale já souhlasím s tím, že jeho konec by to být rozhodně neměl. Kvalitní fotbalista to je. Já si vzpomínám, když jsem komentoval Spartu v Bělehradě a poprvé jsem Kangu viděl, tak fakt do přenosu jsem říkal, to bylo v době, kdy Sparta mohutně nakupovala, tak jsem říkal, no proč nejdu po tomhle chlapovi, protože fakt na tom hřišti něco předvádí. A za chvilku byl ve Spartě, teda ne, že by mě posekli, to oni už tam asi byli předtím, ale mně se taky líbil, když jsem viděl poprvé. Na druhou stranu se ukazuje, že přece jenom na Spartě fungovala éra panických nákupů ještě nedávno. Co má obě nohy, tak to koupíme. Mně trošičku chyběl delší scouting u toho Kangy. Když chci kupovat hráče, mluvil jsem o tom s Pavlem Nedvědem poměrně nedávno a ptal jsem se, jak oni si vybírají hráče. V Juventusu on říkal, no to není tak, jako, že bychom ho koupili po dvou týdnech, co jsme viděli. Ne. Půl roku se bavíme s rodinou. A my se bavíme s lidma okolo, s kamarádama. A když jde o mladý kluky, jdeme do té školy se zeptat, co to je za člověka, jaký má charakterové vlastnosti. Jestli na něm můžeme stavět, jestli to je pro budoucnost dobrý nákup. Takže zbláznit se z toho, že dvakrát dobře zahraje, to vůbec není náš styl. A u Kangy to takhle bylo, si myslím. Jo. Tam žádný studium toho člověka ne. I po té mentální stránce neproběhlo. A myslím si, že na to teď Sparta i Kanga doplácí, protože on si nesednul z kabinu. Není to žádný tajemství. Možná teď, jak se kabina trošku čistí, takže ubyde i třecích ploch a zároveň musí být vybudována nová hierarchie.
To znamená, v té kabině musí být šéf, teď by to měl být Pořek dočkal, a nebo je to tak, že Kanga si bude dělat, co chce, kdy chce, jak chce, s kým chce. Pak to může fungovat. No. Proto jsem, promiň, proto se já ti furt skáču, proto jsem ale říkal, že právě oni všichni musí chtít, že, jo? Že když Kanga se zasekne, tak... Ale on tak musí to, být první. Ale on musí být první a to, co jsi říkal s těma charakterovými vlastnostmi, já jsem to už možná v některých těch podcastech říkal, na to se klade v těch klubech zahraničních, nevím, nebudu říkat jak v Česku, protože některé ty právě ty přestupy mi připadá, že se tím nezabývají. Na ten charakter se klade tak obrovský důraz, že když jsem byl požádán jedním známým, abych o jednom českém hráči tady sehnal odpovědi nebo odpověděl mu asi na 40 otázek, tak z nich se tak jedna čtvrtina se týkala hry a zbytek se týkal soukromí života, jestli má rád party, jestli je ženatý, jestli má přítelkyni, jestli má rodinu, jak se chová v kabině, jestli je to lídr nebo spíš sedí v koutě a tak dále. Jo, to se, jestli má tendenci, chuť na sobě pracovat, zlepšovat se. To jsou pro ně ty nejzásadnější informace pomalu. Jo, takže a tam si myslím, že opravdu u Kangy se tohle strašně podcenilo. A pro mě ze Sparty vychází teďka dva signály. Jeden je Tomáš Rosický, který jsem včera prohlásil, že vidí ve spojitosti dočkal Kanga obrovskou sílu. A pak je Zdeněk Šťastný, který na tiskové konferenci prohlásí po zápase, říká dočkal přivezený cokoliv, jak říkal Karle, na pozici desítky a že o něm vůbec neuvažovali ani na 6-8 s tím, že tam vidí jasně Frýdka, Sáčka, kterého zkoušel v přípravě. Takže pro mě možná je tam v tomhle trochu rozpor mezi oběma stranama, vlastně pohled na to, jak by ten Kanga měl být využívaný. Pro mě, já se spíš klaním na stranu Rosického, protože já si myslím, že dočkal tím, jak přišel, tak Míra to myslím říkal, že on bude teďka lídrem kabiny, který může vyčistit tu atmosféru a konečně tam bude někdo skutečně výrazný lídr, který může nastavit to a to a to a říct Kangovi, hele, já jsem hrál tady, teďka chci, abys dělal tohle. A bude si diktovat ten styl hry. A já si myslím, že pokud to Kanga uposlechne, bude to samozřejmě asi práce, ale pokud to uposlechne, tak ta kooperace Kanga dočkal může být extrémně silná a možná skoro nejlepší v lize. Hlavně ta rozehrávka, která je teďka strašná jak od stoperů, tak i od těch středních záložníků, kteří, nebo Sáčka bych vynechal, ten podle mě předvádí nějaký standard, ale Frýdek v tom úplně není extra silný, tak to může přinést obrovský benefit Spartě. Tady tenhle problém se najednou stane celkem pozitivním faktorem, ale musí se jasně nastavit hranice a musí se jasně vyjasnit asi, co který hráč by měl hrát v tenhle moment. A hlavně má Sparta konkurenci v záloze, to je to nejlepší, co může mít přece pro všechny ty hráče. Sáček ví, že je pod tlakem, že nesmí si dovolit jako prohrát 2-3 špatné zápasy. Kanka musí na sobě pracovat, také to má být? Navíc je tam Martin Hašek, který taky je v pozici. Pak mě ještě napadá jedno jméno, které tady dnes nepadlo, a to je nová švédská posila Sparty, David Mober Carlsson. Co jste říkali jeho výkonu? No, myslím, že ten kluk perspektivu určitě má. Je na Českou ligu rozhodně nadstandardní fotbalista, co se týká rychlosti a práce s míčem rychlosti. To se tady zas tak moc nevidí. To, že dokáže hrát zleva zprava, taky extrémně důležité pro tým, protože ta variabilita je výrazně větší pro trenéra. To bylo vidět na Dukle vlastně. Přesně tak. A zároveň je vidět, že kopací techniku nemá úplně marnou. To si všimli tak jak všichni. Takže ano. Zároveň, aspoň co tak slyším, pro něj nulový problémy s adaptací. On fakt nemá potíže, už protože byl třeba v Anglii, kde se mu to nepovedlo a asi spadnul nohama na zem, což je taky docela dobrý, aby si člověk uvědomil, že nemůže lítat v oblacích a že není žádná supersvětová hvězda, takže v tu facku dostal. Jak ho tak pozoruju, tak mně přijde, že je naprosto integrální součástí toho manšaftu, což je pro kluka odinut to nejlepší, co se mohlo stát. Vypadá, kdyby tam byl už dlouho, ne že přišel v zimě. Obecně vlastně už na podzim jsem se bavil s některými funkcionáři, řekněme předních klubů, říkali, že jeden ze směrů, kterým se chtějí zaměřovat, jsou právě severské soutěže, a to z jednoho důvodu. Víme, že naše liga je soubojová a tak dále, teď se o tom hodně mluví, a tady ti hráči jsou na tenhle styl fotbalu mnohem přivyklejší než hráči z Rumunska, než hráči z těch, řekněme, techničtějších soutěží. A pak to má ještě jeden, možná to vypadá okrajový úhel pohledu, ale já si myslím, že je extrémně důležitý, protože kluci, kteří přijdou zvenku ze severu, tak mluví anglicky a tady se domluví. Kdežto s francouzštinou, italštinou, rumunštinou, tady fakt bude problém týkavý. Tak on navíc přináší skvělou kupací techniku u standardek, kdy odešel Stanču, který z tohle Sparta strašně profitovala, teďka se vrátil, dočkal, navíc máte Carlssona, který je levák, takže ta nebezpečí při standardních situacích u Vápna, vy zápas s Baníkem se navyšuje. Ale pro mě pořád on
ty pozitiva kluci už vyjmenovali, ale pro mě pořád zůstává trochu, což se ukáže podle mě až v dalších zápasech, až narazí na další tým, kdy bude hrát Sparta doplných, protože proti Dukle on hrál skvěle, protože byla otevřená obrana, on mohl využívat té rychlosti, techniky. Teďka proti Baníku on se stal mužem utkání, na jeden gol nahrál, druhý sám dál, vítězný, takže to jste samozřejmě za Hvězdu, navíc střídáte v 60. minutě, asi po zásluze Hvězda utkání, ale úplně jsme tam už neviděli to, co proti Dukle, protože obrana byla zatažená a obecně Sparta kolem 16. mi přišla zejména v první půlce taková nějaká, zase tam chyběl pohyb. Zase tam chyběl, to nešlo. Tak, zase tam chyběl nápad, já si pamatuju, dávalo se to na Twitter ta akce, kde vlastně spoustu fanoušků se smála za Hustelovi, že on tam zakopl a ten z toho vznikl protiútek. Pravdou ale v té situaci je, že ne za Hustel, ale pokud si člověk podívá na ten zbytek té sestavy, tak všichni na něj koukají a nikdo neudělá žádný sprint, nějaký rychlý pohyb, aby se mu nabídl v té situaci, kdy on zjistil, že to nenacentruje, protože je tam blok. Všichni jenom koukali, co teda Ondřej za Hustel na té straně udělá. A tohle byl, když vlastně vezmeme v potaz celý ten, do té 60. minuty, než přijde červená, kolik Sparta měla tutových šancí. Jednu tyč, nic jiného tam vlastně nebylo. A to je další faktor, který pro mě zůstává, jak Sparta bude pracovat i s tím zataženým, proti zataženému soupeři, protože na něho víceméně teďka narazila na Baník, ale nějak se to zlomilo, ale Dukla a Bohemka se hrála, snažili hrát trošku jinak, nebo část utkání Bohemka. Víš co, to se bude hledat těžko, to se bude hledat těžko. Na Liverpool s Bayernem, taky prostě nevěděli, co s tím mají dělat. No. To. Jo, jako to. Mimochodem, když jsme se bavili o tom přímém kopu, já si pořád, nejsem golman, ale pořád si myslím, že už když se postavil, tak jsem říkal, stojí moc pravé tyče. Jo, protože to nešlo, tak byl pěkně kopnutý, ale nešlo to úplně do šibenice, takže to jenom... Tam z některého úhlu to dokonce vypadalo, jak by stál u tyče dokonce, protože stál daleko strašně. Manželka přišla, zrovna to kopali a říkám, pojď se, kde stojí. Je tam. A zítra se ti bude zvát o tom, jak kopeš trestňák. No. Já mám levačku. Už tady taky padlo jméno Benjamina Tataha, ten zatím nevypadá úplně jako ta hlavní zbraň Sparty z podzimu. Kde je hlavní rozdíl, Karle, ve výkonech Tataha z podzimu a na jaře? A neměl by třeba teď na Slovanu dostat šanci v základu Drchal? Kde je hlavní rozdíl? No je to na něm vidět i na té jeho řeči, jeho těla, že prostě ten pohyb, už to tady bylo naznačeno, pohyb je špatný. Samozřejmě to, co tady taky zaznělo, ta záloha Sparty tolik nevytváří ty šance, ale on tomu ani nepomáhá nějakými svými náběhy nebo uvolněním, takže je to taková kombinace. Vím, že už na Bohemce měl pomalejší, na Slovácku tam byl pořád zraněný během zimy, ale že prostě ten začátek vždycky té zimní nebo té jarní části, že mívá slabší. Teď bude strašně zajímavé, jak se popere s konkurencí. A to je to, o čem já jsem mluvil v létě, proč jsem mu tolik nevěřil. Protože na podzim to všechno v uvozovkách hrálo do jeho karet. Byť se Spartě tolik nedařilo, on neměl konkurenci, dával góly, věřil si, hrál výborně. Jo, byli vlastně nejlepším hráčem asi Sparty na podzim. Ale teď to bude hodně zajímavé sledovat tu jeho reakci na tady tohle. Jestli se na tom projevilo, že chtěli už v zimě ven a že ho třeba Sparta nepustila, to nevím. Na druhou stranu si nemyslím, může klidně Václav Drchal nastoupit v základu, ale nemyslím si, je strašný rozdíl, když jdete v 70. minutě, kdy Baník hraje do otevřené obrany, riskuje a vy tam máte prostor, tam bylo že dálnice pro něj narysované, nebo když budete, zase, jak jsme se tady bavili, do plné obrany. Takže tam bych ještě byl opatrný v tom, jestli už by ta změna měla nastat. To, co jsi říkal, má hlavu a patu a já bych tomu přijel ještě jednu věc, totiž to, že musíme být spravedliví. Oni se taky na TTH naučili hrát, ti stopeři. Je to jiný. Už vědí, jak přijímá míč, jestli doleva, doprava, podle pohybu, jak zpracovává. Takže on to má taky o dost složitější. A tě Česká liga jaká chce, a já si myslím, že není špatná, tak jestli něco zvládá, tak je to právě to bránění, taktické vidění hráčů a posuny a předávání si útočníka. To se u nás docela umí. A Tetek na to teď samozřejmě doplácí, i proto, že ta podpora je minimální. Nebo minimální. Není taková, jakou by potřeboval. To znamená, že najednou jsou třeba dva stopeři, kteří mají na práci jenom neutralizovat TTH. A to potom... Ať je útočník sebe lepší, tak je těžký. Hraš zády k bráně, do breaku jako na Dukle se dostaneš málo kdy, jo, protože hraješ do plných a ty potřebuješ, aby ti někdo odskočil, aby ti pomohl, rychlá narážička, aby byl vlastně s kým hrát kolem vápna. A to teď Sparta zrovna teda neukazuje, to je pravda. Ještě si myslím, že on není typově takový válečný, jako byl třeba Bony, že na něm je poznat potom, když ho to začne bolet, když začne být otravený, že si myslím, že je to na něm víc poznat třeba než na Bony.
Ještě zpátky k Baníku. Jaký vidíte rozdíl mezi podzimem a jarem ve hře dozadu? Já bych nedělal ze zápasu na Spartě nějaký extrémní závěry. Jo. Dostali 3 góly, fajn, nebyli na to zvyklí, nejsou na to zvyklí a myslím si, že už příští kolo klidně na tu nulu můžou navázat. Ta obrana hraje poměrně kvalitně. Na Spartě ty góly padaly i z breaků, však jsme viděli Drchala a standardka. Takže ono je to vždycky složité odhadovat, na kolik procent se podílí právě ten čilen obránce. Ale já si myslím, že trenér Páník, už jsem tady o tom mluvil, on je pedant, velký pedant tady na ty věci, takže určitě myslím, že v průběhu tohoto týdne se ještě jednou podívají na bránění standardek a na posouvání a na funkci obrany, a teď nemyslím jenom obrané linie, ale i záložní řady, jak má bránit, aby to v tom příštím zápase bylo lepší. Já jsem o tom takřka přesvědčený, že to bude lepší. Ono, když se na ty góly podíváme, tak s Duklou to byla individuální chyba Patricia Stronatyho, že jo? Ten Liberec teď mi byl vlastně, to si to právě Stronaty srazil. Jo. A pak vlastně to byl jeden přímák, jeden break za situaci, když už nemyslím si, že by tam byly nějaké chyby, jak říká Mira, že by tam byl nějakého taktického charakteru, nebo že by to celkově nefungovalo. Sparta má teď každopádně na třetím místě 3 body náskok právě na Baník. Je to rozhodující trhák, Pavle? Asi ještě ne. Je to samozřejmě pro fanoušky Sparty nebo obecně pro Spartu je to pozitivní signál, že zvládla všechny ty 3 jarní zápasy, které dvakrát pražské derby, jednou Baník, takže těžké výzvy. Faktem je, že nám zbývá celá nadstavba a pořád jsou to jenom 3 body a teďka přijde, jede Sparta na Liberec, potom snad má Plzeň, jestli se nepletu. Takže tohle období bude dost klíčové a po něm si můžeme říct, jak to teda Sparta v tomhle boji o třetí místo třeba bude mít, protože se může urvat nebo naopak dvakrát prohrát a bude všechno jinak. Je to určitě pozitivní náznak, signál, o kterém jsme se tady bavili na začátku. Je to dobré na sebevědomí, že najednou máte na Baník náskok 3 body, ale pořád strašně dlouho do konce sezóny a ta nástavba je pro nás všechny, ať už jak fanoušky, experty, tak i pro hráče něco nepoznaného a tam teprve se bude lámat ten chleba skutečně, pokud to bude rozdíl nějakých 3 bodů, jak to zatím vypadá. Já si dokonce myslím, že v kabině Sparty by měl vládnout teď duch toho, že nehrajeme o třetí, nehrajeme o druhý, protože pokud by se podařilo vyhrát v Liberci, pak je Plzeň, porazíš Plzeň. Není jisté, že Plzeňští uhrají všechny ostatní zápasy, takže by měli bodovat za 3. Takže já bych být vedení Sparty, tak bych vytyčil tuhle motivaci. Třetí místo mě nezajímá, chci být druhý a to je váš úkol, to je vaše práce. Tak se o to zkuste na tom hřišti postarat. Nemusí se to povíst samozřejmě, protože ten náskok v tuhle chvilku je poměrně velký. Ale jako motivační faktor bych to určitě hráčům přednes. Rozhodnuto určitě není, to hodně zbývá kol a ten náskok je malý, ale říkám, to, co bych chtěl zdůraznit, protože zase může se stát, že Sparta v Liberci nevyhraje a budeme ji kritizovat za hru, ale pořád jsme se bavili o signálech, jo, o nějakých náznacích a Sparta po těch problémech, které si prošla v uplynulých letech, to se bude narovnávat opravdu několik, to je na dlouhou trať, je to kliše, ale je to prostě na měsíce než na týdny. Jo. Tak přijde, že fanoušci po tom Baníku, ono to bylo, ten závěr byl velký, hrálo se do otevřené obrany, střídala šanci a častokrát jsem si potom četl, jak všechno je v pohodě. Naopak, podle mě by to měla být jistá střízlivost a uvědomění si toho, ano, zvládlo se to v 10, ale pořád to bylo proti 10 a do otevřené obrany Baníku. A teďka je ta druhá věc proti Baníku, který je dopředu v současnosti hodně bezzubý. Takže to je zase faktor, na který já jsem zvědavý, jak se Míra tady mluvil o té obraně, kterou já si skutečně myslím, že Baník s tím nebude mít problém. Když se má teďka jsem se dostal k Baníku, tak to chci, co chci říct. Pro mě je otázka, jak Baník zvládne tu útočnou fázi v těžkých zápasech, protože viděl jsem všechny ty 3 jarní kola a že bych byl přesvědčený z toho výkonu určitě ne. Když to vezmu proti Dukle, to bylo. Oni hráli poločas. S Libercem i s Duklou hráli dobře druhý poločas. Ale u té Dukly je po něco podobného jako ze Spartu, protože Dukla hraje hodně hurá fotbal, hodně otevřený, takže z toho plynuly ty šance, teďka tam víceméně žádné nebyly, takže tohle je pro mě taky faktor. Když se tady bavíme o Spartě, i otázka toho, jak Baník bude vyvíjet se v tomhle směru, protože podzim byl hodně nad očekávání, asi určitě.
tak teďka jestli to dokáže udržet či nikoliv. Akorát si říkal, že to je poslední věc, jenom, že Spartani nebo fanoušci, že byli hodně optimističtí, tak já když jsem napsal, že jsem viděl pozitivní signály, tak jsem od některých dostal za uši. Tam se nezapřísnil, že byli přísný. Ale kdybys napsal, že to bylo špatný, tak taky od někoho rovce. Já myslím, že jsi vyhrál jako na sociální sítě. Ne, to ne, to nemůžeš vyhrát, že jo, ale... Ještě než opustíme domácí soutěž, tak se vás zeptám, jestli bylo z uplynulého kola nějaké utkání, které vás zaujalo, třeba závěr utkání Boleslav Jablonec. Ten zápas byl obecně. Mně se líbil. 0-0 dlouho do 93. A fakt spousta šancí, bylo na co koukat. Bylo vidět, že Boleslav velmi dobře posílila. Až si myslím, že trošku cufí, jak se říká na Sudetech. Protože tam může nastat ten tradiční mladboleslavský problém za nějaký tak. Týden. Přesně tak. Protože lidi přišlo opravdu fůra. Ale ten zápas jako takový se mi líbil. Jablonec ukazuje, že Petr Rada s ním udělal velké věci. A klobouk dolů před Petrem Radou, jak se pere i s tím, že hodně oslabený Jablonec pořád válí, byť teď teda nešťastně nakonec prohrál. Ale mě nejvíc asi zaujalo to, že vyhrála Bohemka, vyhrála venku ve Zlíně a vyhrála proto, že Martin Hašek úplně rezignoval herně na to, co Bohemka zkoušel hrát celou sezonu. A on to i přiznal potom po zápase, že tady se hrálo čistě na účel. Prostě chceme vyhrát, tak nečekejte, že to bude ke koukání. Je vidět, že hold pragmatismus někdy musí zvítězit. Na druhou stranu Klokani dokázali přesně naplnit to, co po nich Martin Hašek chtěl. A body to přineslo. Tak jsem docela zvědavý, jak teď budu hrát doma. Co zase ukáže? Se sláví. No. Jenomže tam já jsem opravdu byl přesvědčený, že tam Bohemka neprohraje. A nevěděl jsem samozřejmě o tom, jakým způsobem on si na ten zápas přichystá. Protože Bohemka hraje líp venku z toho stylu, který trenér Hašek vyznává, tak ona hraje líp venku než doma. Tohle bude hodně zajímavé teďka, jak se popasuje. A já bych zmínil ještě zápas Slavie. Pamatuju si, posledním díle jsme se bavili, jak to bude se Slováckem, které má zatím dominantní, nebo je hodně dominantní. A to, no, naopak ten dominantní výkon Slavie ukázal, že ten výpadek z Plzní byl skutečně asi anomálí. Vypíchl bych tu akci při druhém gólu, kdy začal akci Deli na škodu, sklepnutí na Stocha k centru na Masu Pusta od vlastního vápna po vápno soupeře. Já jsem to nestopoval, ale bude to plácnu 5-10 vteřin a krásná akce. Takže tohle pro mě byl takový fakt skutečně krásný moment tohoto kola. Krásný gól a strašně naivně odbráněný. No to jako, už je druhá věc. Že to jsem koukal jako blázen, no. Jak znám práci Martina Svědíka, tak ten musel být urodivý. No a u toho prvního taky, že tam to mají hráči na noze, ten uklouzne vlastně jede na té dále. Ale ta Boleslav, to máš pravdu, když se k tomu vrátím. Tam jsem si vzpomněl, jak to bylo, hromadí se nám tam horníci, tak tam se jim hromadí hráči, protože je to velmi zajímavý kádr, velmi zajímavý, ale už to tam měli v minulosti a nedokázali si s tím popasovat, uspokojit tam všechny, aby byli tohle. Ale ten zápas byl fakt moc dobrý. Přišlo mi to tak, že když chce někoho velký klub udat, tak míří do Boleslavy. No, tak je to je výhoda, když zase blízko, no. V Londýně kluby jako West Ham, Fulham a tak dále, ty těží z toho, že hráči, kteří třeba odejdou z Arsenalu, z Chelsea, nebo už tam jim neprodloží smlouvu, oni třeba mají o něco lepší nabídku někde ze severu nebo tohle a oni radši zůstanou, vezmou menší, ale zůstanou v Londýně. A to ještě nepřišel Skalák. No to ještě. No, ono to taky otázka, přijde Jiří Skalák. Já jsem neviděl 2 roky hrát, takže otázka, v jakým stavu bude, jestli vůbec bude připravený kopat ligu. To já nevím. Tak u ligy ještě zůstaňme, jenom k ní přidejme slovo evropská a ohlédněme se za výkonem Slávy a Plzně v úvodním kole vyřazovací části, ve kterém si oba týmy vedly s rozdílnou úspěšností. Do osmifinále postoupila pouze Slávia. Český tým tak po třetí za poslední 4 roky bude mít v osmifinále Evropské ligy zástupce. Míro, dá se postup mezi nejlepších 16 týmů pořád považovat u českých celků za úspěch, anebo bychom si na to už měli trochu začít zvykat a brát to jako povinnost? Já bych se na to rád zvyknul, ale musím říct, že speciálně letos to beru jako úspěch, protože Slavia neměla vůbec lehkého soupeře. A když se podíváme, kdo tam zbyl mezi těmi 16, to už nejsou žádný nazdaři. To jsou fakt dobrý manšafty. Vy jste teda teď vylosování pro Slavii trošku na jednu stranu krásný zahrát si proti takovému týmu, na druhou stranu nesmírně těžký. Fakt jsem čekal trošku jiný hlas, že štěstěna bude nápomocná, ale to, že české týmy
by se do jara propojovávat měli, to si myslím, protože kvalita České ligy opravdu není tak špatná, aby nemohli soupeřit s belgickými, holandskými týmy třetích, čtvrtých příček. Nebudeme se bavit o Anglii nebo o Německu, ale ostatní ligy jsou, myslím, relativně srovnatelné, i když třeba Plzeň vybouchla v Chorvatsku. Ale Slávě dokázala vyloženě přehrát i po mizerném začátku utkání vedoucí tým belgické ligy, který za sebou nechává Brugy, Anderlecht a další slavné týmy. Tak proč by to pro Boha nemělo jít? Tak. Já bych si tady, ono se vždycky říká, postup do Evropské ligy nebo do poháru je úspěch, ale skutečně já si myslím, že i s tím, jaké peníze teďka do České ligy míří, zejména do Slávie a Sparta dlouhodobě má Daniela Křetínského, tak si myslím, že ten standard by skutečně měl zrůst, že by se mělo říkat, postup do jara by měl být povinností, ne u všech, ale minimálně aspoň jeden tým. České špičky, tak, tak, z těch pěti týmů, tak, které začnou, by tam podle mého soudu dva slušili českému tak, fotbalu. Pak je to vždycky o losu. Viděli jsme teďka, mohlo to dopadnout už ta první vyřazovací část, mohla by dopadnout mnohem hůř. Dopadlo to relativně solidně. Jsme se bavili v obou zápasech 50-50. Dopadlo to tak, jak to dopadlo, ale faktem je, že to jaro by mělo být. No. Já myslím, že Plzeň, Liga mistrů navždy asi zůstane už pro české týmy soutěží, kde můžete vydělat obrovské peníze, ale budete bojovat maximálně o třetí místo. To nevím, co by se tady muselo dít a nevím, kdo by musel přijít, nějací šejkové z Kataru a nasypat tady obrovské peníze. Jinak navždy asi zůstane Evropská liga plus ta soutěž, která se jednoho dne otevře a to budou asi celý cíle českých týmů. A tím, jak si Slavia i Plzeň vedli, tak to ovlivnilo po úvodním playoff koeficient. Jak je na tom, Karle, Česká liga teď a je ještě v téhle sezóně nějaký progres reálný? Progres už tolik ne. Co se ví, teďka vlastně nemůžeme skončit hůř než v 15. To znamená, že pro sezonu 2020-2021 si zachoval ten počet pěti týmů, což je super. A zároveň je dobrý, že tady ten ročník už je v tuhle chvíli druhý nejlepší, nejúspěšnější pro české kluby za těch posledních 5 let. To znamená, a odepisujeme na začátku příští sezóny odepisujeme poměrně neúspěšnou sezonu, takže tam vlastně jsem si to tady napsal někde. Začneme sice na 14. místě, ale s velkým polštářem bodovým před 15. a zároveň jenom malinké ztráty na Nizozemsko a Dánsko. Takže je dobře, že se tenhle ročník povedl bodově. Když ti to skáču, když si vzpomenu na prosinec, jak jsme se bavili, že to vypadalo velice černě. Ano, tam to hrozilo vlastně, že to rozhodne no. souboj Plzně s Dynamem, který nám nedopadl dobře pro český fotbal. Takže jo, tenhle ročník se z tohoto pohledu se určitě vydařil. Ono snad, kdyby český tým měl ještě, nebo Česká liga poskočit, tak by Slávě musela udělat finále, no tak pokud se to povede, zlobit se nebudeme, že? Teď už se to nezmíní. Myslím, že mohl bys dohnat Rakousko 11. A tam, pokud by vyhrál Ligu mistrů někdo, tak by se to místo možná uvolnilo. No a zpátky na zem. Ale budeme uvažovat to reálně. Tak Karla, ty jsi tady sen směl, jak skopal, no, jak mané, tak si taky můžeme tady tak, že bychom dobakujeli na Slávy. Zleva jsem to vzal, ten malý. Podíváme-li se na Sevillu, je to opravdu nejtěžší možný soupeř, který mohl být vyfasován do Edenu. Já bych řekl skoro. No, ano. Zvukem to, ne, ale když se podíváme na výsledky španělských týmů v Evropské lize, když se podíváme na Sevillu, tak herní je to jasný. Styl, oni teďka nehrají nějak dobře, teďka mají snad z posledních 5 zápasů v lize, nebo ze 4, mají snad 3 prohry, 1 remízu, ale v Evropské lize udělali Lazio doma i venku bez inkasované branky a Sevilla je mistr Evropské ligy, nebo myšleno tak, že specialista na Evropskou ligu, tradičně se jí tam daří a myslím, že jak to říkal Vladimír Coufal, že čekají dva zápasy, kdy si zaběhají a budou na balon zejména koukat. Viděli jsme Sigmu, která ze Sevillou hrála, myslím, že byl začátek sezóny a když už jste v 8. finále, tak přece jenom ty ambice i to zaujetí trošku něčem jiném. A bude to strašně těžké. Já si myslím, že Jindřich Trpišovský, jak tomu se dostaneme, určitě něco vymyslí, ale bude to extrémně, extrémně těžké. Já si myslím, že by bylo možná lepší dostat Arsenal třeba z Chelsea než Sevillu. Chelsea dneska určitě.
Ona ta sestava i vysoká výhra se Šívaných 4-1 vyvolala velké ohlasy, co se týče změn v základu, tak Jindřich Trpišovský dal šanci poprvé na jaře Ibrahimu Traorému a taky Lukáši Masopustovi a do sestavy se dostal taky Alex Král. Kolik procent toho úspěchu jde za Jindřichem Trpišovským? Já musím říct, že teď, abych se nehrál na chytrýho, ale když jsme dělali konferenci před zápasem, tak já jsem říkal, že jestli se Slávě musí něčem zlepšit oproti prvnímu zápasu s Chyňkem, tak to bylo v rychlosti. Nejen v té absolutní rychlosti, ale v rychlosti přemýšlení, v rychlosti práci s balonem. Takže ty změny, které udělal Jindřich Trpišovský, mi mluvili z duše. Ano, jisté riziko to samozřejmě bylo, to vždycky, když se sáhne do týmu, ale bylo vidět, že ty kluci, kteří přišli na hřiště, ať Lukáš Masopust, kterého já bych teda extrémně pochválil za to, co na hřišti předvedl, protože on dopředu nebyl tolik vidět. Ale Trosár Cinekop, po jeho straně nikdo nedělal žádný brikule, protože on se prostě vrhnul do té defenzivní činnosti tak, jak po něm Jindřich Trpišovský chtěl. A Traoré to všechno ještě posvětil gólem. Byť to teda byl zápas golmanů v tom negativním slova smyslu, protože ty darovali góly na obě strany, jak to jenom šlo. Ale slávisti, přišlo mi, že vystupovali velmi sebevědomně, neměli takový ten pocit, ježiš, hrajeme v Belgii a co se tady stane. Hele, radši to někam kopni, ať to není malé. Ne, hráli prostě fotbal a to je podle mě taky veliký přínos trenérského štábu, no, protože oni jim tohle musí naočkovat, že proti ním hrajou fakt lidi, co mají dvě nohy, dvě ruce, tak jim ukažte, že jste lepší, no tak fajn, tak to ukázali. No. Pro mě byl strašně pozitivní signál to, že když Slávě dostala první gol po té mindě, co udělal Kolář v 10. minutě, s příhledem na to, že o víkendu prohrála s Plzní, tak spoustu týmů by ten moment se sesypalo. Ale Slávě, mi přišlo naopak, že jí to pomohlo. A to, jak naplánoval tu hru Jindřich Trpišovský, kdy ano, vymazal Trossarda Lukášem Masopustem, vymazal Pocuela, vymazal Malinovského na středu hřiště a v podstatě, a teď si nemůžu vzpomenout na to útočníka, Miro, ty mě určitě poradíš. Salman. No tak, rozumíme si všichni, to už je jedno. Každopádně ten za celý zápas se vůbec... Salmany. No tak, no, tak nedostal se do jediné příležitosti. Tím, jak to zvládla směrem dozadu takticky, ale i tím, jak to zvládla Slávě směrem dopředu, když to porovnám Plzeň, Chenk, to byly jak dva úplně odlišné týmy. Ten najednou jsme viděli ten pressing, najednou jsme viděli ty křídla, které fungovaly. Jaromír Zmrhal, myslím, že... Vždycky to slyšíme na Twitteru, když to zmíním, že mě nepřesvědčil, tak v tomhle zápase to byl on, takže Zmrhalisty zdravím zase jednou za čas. A byl to on, kdo tam dal ty dva přísné centry, po kterých to dopadlo tak, jak to dopadlo. Takže pro mě ten zápas byl ve spoustě věcí pozitivum nebo pozitivní. A myslím, že jak se říká, fotbal se hraje na hřišti a dělají to hráči, tak v tomhle případě bych řekl klidně aj 50% jde za trenérským štábem, který ten tým výborně připravil nejenom co se týče nějaké sestavy, ale myslím, že i přípravy, co se týče videa a podobných věcí. Já to vím ještě trošku z obecnějšího pohledu. Jo. Ono se nesmírně projevilo, speciálně v tomhle zápase, protože nastoupil Alex Král, nastoupil Tomáš Souček. Nastoupili kluci, kteří dostali tu možnost hrát ligu, i když ne ve Slávy. Než aby zůstali někde na tribuně nebo na lavičce, chodili ze juniorky, tak si v případě Alexe Krále vydupali. V případě Tomáše Součka to byla spíš snaha spolupracovat s trenérem Trpišovským, který měl už ve Viktorce, šel do Liberce a hrál tam tu ligu. Vypracoval se už v Liberci klíčového hráče. Alex Král nastupoval pravidelně za Teplice. Byť nehrál evropské poháry, tak je to kluk, který má zdravý sebevědomí a dokázal si, že fotbal hrát umí. Nastoupil v Chenku. A co jako? Tam nebylo vidět, že nikdy nekopal nějaký pohár. Prostě zvládnul to fantasticky. Stejně jako v tuhle chvíli fotbalově už zkušenější Tomáš Souček. Takže tady bych se jenom vrátil k jistému apelu na to, nenechávejte mladý hráče sedět na tribunách. Pro boha ne. Radši je puste někam, kde budou hrát. A tak, pak si je třeba vemte zpátky. To je pravda a zároveň asi tím vrátím k tomu Dominiku Plechatému, protože já když jsem vlastně o tom mluvil prvně, že Slavia tam dala v klidu hráče, který už měla... prověřena, tak jsem si vzpomněl, že vlastně Masopust hrál poprvé, přesně tak. Král byl nový hráč, nastupoval jako předtím jako střídající, jenomže to už jsou hráči, kteří v té lize mají hodně odkopáno, jo, a zároveň oni nastoupili, oni se připojili do jasně fungujícího týmu. A pak je to pro ně, jestli mu je 19, 20, tak je to pro něj mnohem jednodušší, ale už má něco ty zkušenosti. Král prostě už byl v Teplicích, už byla hlavní postava. A hrál těžký zápas je za 21, takže ono, to se sčítá tyhle ty věci.
Když se podíváte na ten výkon náhradníků v Genku, tak i na sestavu, která byla v pondělí proti Slovácku, jak velký vliv to bude mít na tu stabilní jedenáctku? Já myslím, že prakticky žádný. Ta rotace je nutná. Tři soutěže je potřeba lidi měnit a myslím, že třeba na Janovi Bořilovi bylo v posledních dvou zápasech vidět, že fyzicky už ke konci zápasů fakt co to tahá nohy, protože on toho nabíhá vždycky strašně moc. Takže ho logicky teď nechal odpočívat ten Trpišovský a Zelený odehrál slušný zápas. Je fakt, že Slovácko to byl pohodový mač pro Beky. Ale pro něj dobrý, že se může přesně tak, udržet si dopředu, rytmus. Bylo to fajn a mně se strašně líbilo to, že lavička i ty kluci, co vlastně nehráli, tak žili s tím týmem. Tam byly radosti po střelných brankách, tam byly gratulace, tam jsem neviděl zklamaný výraz z toho, že sedím na té lavici. Měl jsem z toho jednoznačný pocit, jsme tým, vyhráváme, jde nám to. A pokud se tohle to podaří udržet, jakkoliv je to těžký, protože každý chce hrát, a zvláště důležitý zápasy, tak má Slavia našlápnuto velmi dobře, protože když to srovnám s tím, jak třeba aspoň šly zprávy, jak funguje kabina Sparty na podzim, tak je to prostě obrovský rozdíl. A vy k tomu, co předvádíte na hřišti nohama, fakt potřebujete mít i připravenou hlavu. A ta kabina s tím velmi už se souvisí. A hlavně konkurence, tak. Zase to slovo, o kterém se budeme bavit, která vás ty hráče furt nutí, protože nemůžete, jakmile si vydechnete, je tam hnedka někdo připravený. No a zároveň přijde změna, která je účelová, protože soupeř hraje něco, na co jsem lepší než ten druhej, tak tam jdu a cítím, že mi trenér věří. A zase, když někoho sundám si takový sestavit, tak on ví, není proto, že bych hrál vyloženě špatně, teď nemyslím Plzeň, kde teda fakt to bylo katastrofální, ale protože tady potřebuje jinýho frajera, který má schopnosti trošičku jiný než já a zase se tam vrátím do té sestavy. To je podle mě hodně dobrý. No. Tak ono se říká, sáhnu na lavičku. Ve Slavii se dá říct, sáhnu na tribunu a bude tam funkční hráč. Tam to je obrovská výhoda toho týmu teďka, že Jindřichův Trpišovském může vypadnout Gade v jednom utkání, naskočí Deli, předvede takový výkon, že teďka v tom utkání na Slovácku hrál znovu. A tam není v podstatě pozice, kde by měl Jindřich Trpišovský se drbat za hlavě. Ano, můžeme se bavit teda o pozici Milana Škody, ale jinak to je tak silný kádr, který si fakt skutečně může sáhnout na jakoukoliv pozici a posunout. Ševčík teďka znovu byl na tribuně a kdo tohle může mít. Když jsme se teďka srovnávali s Baníkem, kde není v podstatě náhrada za Fila, tak Slávie je ve strašně luxusní pozici. A tenhle zápas byl jenom takovým tím signálem, jak to tam funguje. A jak jsou ti hráči zatím, jak se drží v pohodě, že nehrají, jsou na tribuně, ale pořád cítí tu důvěru, očividně se s nimi komunikuje, říká se jim OK, tohle půjde. A vy jste teďka nastoupil Baluca, takže to jsou takové ty detaily, které podle mě utváří celek a utváří tu pohodu v kabině, o které tady mluvil Míra. Ukázal podle vás Jindřich Trpišovský, co se taktických schopností týče i potenciálem, že v současné době není v české lize lepšího trenéra? Takhle, tři dny, čtyři dny před Chenkem prohráli v Plzni a vlastně on sám přiznal, že tu sestavu, nebo jsem mluvil o tom, že sestavu netrefil, jo, a tak dále, takže tím vůbec nechci říct, že to není jeho silná stránka, naopak, prokázal s tou sestavu, s těmi změnami v sestavě prokázal velkou odvahu, protože kdyby, řekněme, nechal zkušenější hráče a vypadli, tak by mu jako na první pohled by mu nikdo tolik nic nevyčítal, jo. Naopak, kdyby mu to nevyšlo tady s tím riskem, jo, takže fakt prokázal velkou odvahu. Neříkám, že je úplně top, protože zase naopak, po zápase s Plzní se řešilo, že Pavel Vrba prostě to umí na ty velké zápasy, ale pro mě ti dva jsou jednoznačně v tuto chvíli, přemýšlím rychle, jestli jako nejlepší. Já s tebou souhlasím a dovolím si ještě jednu vzpomínku. Ty si to budeš taky dobře pamatovat. Liberec Plzeň 0-3. Tam Pavel Vrba Jindřicha Trpišovského jednoznačně takticky přehrál. A Jindra Trpišovský to pak i přiznal na tom zápase, protože to bylo evidentní. A on je takový, že se neskrývá. Prostě tady jsem udělal chyby, Pavel Vrba to prostě vymyslel daleko líp. A teď se to trošičku opakovalo v Plzni. Byť si myslím, že to bylo hodně daný nastavením hráčů. Tam mně přišlo, že jsou vyčpělí, že se jim ani moc vlastně nechce a prostě až je trošku obtěžuje, že musí být na hřišti a kde si cosi. Takže s tím by asi neudělal nic ani Ferguson. Jo? Prostě najednou to nefungovalo. Ale právě s ohledem na to, čím jsem začal, tak si myslím, že z pohledu
ryze, ale jenom ryze taktickýho, je Pavel Vrba ještě o chloupek výš, ale to je daný i tím, že má za sebou x zápasů v reprezentaci, v lize mistrů, kde musí člověk hodně variovat a připravovat se na nesmírně silné protivníky. A Jindřich Trpišovský se to tou Evropskou ligou teď vlastně taky učí. A potenciál má obrovský. A souhlasím, že už k Pavlovi Vrbovi v tomhletom duchu má velice, velice blízko. Ale je potřeba projít ještě pořádnou porcí těchto utkání. Bych řekl, že má největší potenciál. To bych asi v Česku nikdo tak velký potenciál. I tím, jak vystupuje k médiím, jak je otevřený, jak dokáže sebe kriticky něco zhodnotit, že říct, hele, tady jsem to udělal špatně, tohle se udělalo dobře. Tom je pro mě on skutečně trenér, který roste pro velký fotbal. Nesmírně pracovitý. Nesmírně dře na sobě i na týmu, takže to se projeví. Já teďka nevím, jak on je na tom jazykově, ale pokud bych měl vypíchnout skutečně trenéra, který asi dokáže představit někde v Německu pracovat, tak je to skutečně Jindřich Trpišovský tím, jak myslí a i tím, jak jedná. A to ten Cheng to podle mě ukázal, protože nasadit úplně... Pavel Vrba se hodně drží svého stylu, on hraje podobný systém hodně vlastně pravidelně. Pro mě Jindřich Trpišovský je v tomhle možná víc jako progresivní, že se nebojí udělat tu zálohu takovou, jaká byla. Také drží většinou ten systém hodně podobný, ale v tomhle on je určitě největší potenciál má on. Oni, mě se na nich líbí, oni mají podobnou cestu. No? Oni si prošli opravdu od těch nejnižších, vlastně Pavel Vrba začínal u dorostu, pak byl v Baníku asistent, pak ho vyhnali, šel do Puchova a tak dále. Víme, cesta Jindřicha Trpišovského taky nebyla hnedka přímo, takže to se mi tam líbí. Líbí se mi vystupování Jindřicha Trpišovského tady. V současnosti je to samozřejmě kontrast s Pavlem Vrbou, ale zase, když se vrátím do éry, kdy Pavel Vrba byl v pozici Jindřicha Trpišovského, to znamená na začátku úspěchu Plzně, tak se s ním velmi dobře dělali rozhovory, byl velmi otevřený a tak dále. Jo. Pak se to bohužel změnilo. A jenom chci říct, že to není tak, že by on byl celou dobu, celou kariéru, že by byl jakoby nerudný nebo podrážděný. Ale ti dva jsou teďka opravdu takové, no, hlavní dvě postavy. A hlavně ještě, pardon, ovlivňují, jako ten pozitivním směrem ovlivňují celý fotbal. Od Plzně se začali ostatní učit hrát ofenzivně, současná Slavia taky si myslím, že může inspirovat Letkoho. A paradoxně často slýcháme od jistých fanoušků, když nejseš skvělý fotbalista, tak co o tom mluvíš? Když se podíváme, ať Jindřich Trpišovský nebo Pavel Vrba neměli žádnou velkou kariéru ve fotbalu. No, ale je jako hráči. Že Pavel Vrba byl v reprezentaci ve 20. To jo. Smůlu, že hrál kvůli zranění, to musel přestat. Tak, ale jako nikdy to nebyly takové, ty, hrál jsem Ligu mistrů, toto. Ale dokázali si vypracovat i z tohohle, což není ojedinělé ve světovém fotbale. Slávy jsme probrali, musíme se podívat taky na Plzeň, ta padla v Záhřebu 0-3 a v Evropě tak končí. Je to zasloužený konec, Míro? Ono se bude hodně mluvit o tom, že vlastně teď naproti tomu, co jsem říkal o taktických schopnostech Pavla Vrby, že to hodně prohrálo to, že hrál David Limberský stopera místo Hubníka. Na druhou stranu, já musím říct, abych to asi jinak neudělal, protože proti Plzni zahrál Limberský tak, jak jsem ho dva roky neviděl hrát. Stopera už několikrát i v důležitých zápasech odkopal a nebyl to vyloženě průšvih. Takže chápu, že Pavel Vrba, když viděl, že Limba je v laufu, že mu to kope proti Slávy, tak ho prostě na to místo, které je strašně důležitý, tak ho tam dám. Tím spíš, když mám kluka na levou stranu Kovaříka. Že to nevyšlo, je druhá věc. Prostě najednou to nefungovalo. Můžeme se jenom dohadovat, jestli to bylo tím, že se nepovedl začátek zápasu a už to ze sebe nedokázali setřást, ale já jsem ten zápas viděl až ex post, protože jsem byl v Chenku, takže jsem se podíval až poté na záznam. Mně přišlo, že právě oproti zápasu ze Slaví byli plzeňští většinou všude druzí, nedohrávali dobře souboje, spousta prostoru pro soupeře, takže jako kdyby obstali od Slávie tu mentální připravenost na jejich vzájemný zápas 4 dny předtím. Tak mi připadali plzeňští v Záhřebu. A to Záhřeb, ano, jsou to kvalitní fotbalisti, určitě. Ale že by to byli takový zázraci, aby museli doma vyhrát 3-0, to si zase nemyslím. Já musím říct, že Míro, s tomu naprosto souhlasím. Já jsem řekl naprosto, aby to vypadalo, že nesouhlasím, ale souhlasím. Ne, protože když si vezmeme ty varianty, které se nabízely Pavlu Vrbovi, tak jedna byl Limberský a to, co jsi říkal ty, několikrát, ne 10krát, možná méněkrát, ale odehrál to a zvládl to, byť to byly třeba ligové zápasy. Druhá varianta byla tu, kterou použil vlastně před rokem proti Sportingu, Radim Řezník. Jenomže Radim Řezník ještě měl
obličejovou masku na stopera po dlouhé pauze, protože nehrál zápasy. Tak to mi přišlo mnohem větší riziko. Třetí varianta byl stažený Roman Procházka, ale v tu chvíli byste dal do zálohy Hrošovský, Hořava nahoru Čermák. A v tu chvíli už na lavičce nemáte jedinou variantu pro oživení nebo nějaký prostřed pole. Už vám zůstali jenom kraje a tři útočníci. Že? Takže z toho pohledu opravdu si nemyslím, že by to od něj bylo špatné rozhodnutí. To, že to nevyšlo, je druhá věc. Já bych striktně řekl, že tam nebyla ani jiná možnost. Já jsem skutečně, když jsem to viděl, tak tam nebylo, jak to říkal ty Karle, jak to říkal Míra, tam prostě nebylo kudy. David Limberský už to zkusil a to, že ten zápas dopadl takhle, tak byl hold rozdíl v kvalitě té hry. Já musím uznat, že Dynamo Zagreb mě bavilo a ten první gól, to byl skutečně takový ten gól, na který budete vzpomínat dlouho, jak Karel bude vzpomínat na ten roh s Van Dijkem, tak na tenhle gól, kdy ta tam Dani Olmo pustí mezi nohama a teďka nevím, kdo to tam dá. Ale to je jeden pohled a druhý je, že to prostě Plzeň dovolil. To ne, samo, jasný, ale, to špatný, ale oni to od začátku jasný. Nezachytili. První dotek, technická připravenost, rychlost. Plzeň vlastně od začátku to, co třeba se jí stávalo v lize, když ji někdo presoval, tak dokázala je nakopávat. A já si pamatuju snad do toho prvního gólu, jestli oni poprvé překročili půlku 15. minutě a z toho kontru, kdy oni překročili půlku, tak oni dostali gól, protože ta obrana najednou byla trošku otevřenější. A překvapilo mě spíš, že na to nedokázala Plzeň vůbec reagovat žádným způsobem. Oni ten souboj prohráli před výkopem, jo? Ve chvíli, kdy se v hlavě rozhoduje, kdo bude šéfovat tomu zápasu. Tam se prohrál ten zápas, v tom nastavení. Kam byste tohle utkání v rámci evropských pohárů Plzně zařadili? Bylo to jedno z těch nejhorších? Určitě ano, protože když rád třeba, já nevím, Real na Barcelona, dostaneš tam Bugra, tak ti ještě každý zatleská, že jsi se aspoň něco pokusil, že jsi to celý nezazdil. Že jsi vystřelil. Ale tady, no přesně, ale tady čekáš přece vyrovnaný souboj a proto je to vnímání horší, protože doma vyhraješ 2-1, tak se čeká, že by se tam měl o ten výsledek pořádně poprat a třeba padnout v prodloužení plácnu. Ale 0-3 vlastně bez něčeho, co by si ukázal směrem dopředu, že to taky umíš. Souhlas. Trenér Vrba po utkání taky řekl, že jeho hráči podali průměrné až podprůměrné výkony. Jak je to možné, že se nedokážou nahecovat zrovna na zápas, kde se láme chleba? Strašně složitý. Je to třeba to, co Míra zmínil o Slávii, jak je možné, že třeba ty hráči nebyli připraveni na ten zápas v Plzni, respektive, že nezopakovali to základní věc jako nasazení, agresivita a tak dále. U Plzně si myslím, že ta vychýlenost těch výkonů je větší než u Slávy. On jim taky asi hodně ublížil ten první gól, když jdete do zápasu s tím, že chcete co nejdýl držet nulu, abyste nějak znervoznili soupeře a v 15. minutě po obrovském tlaku, kdy se neustále jen odkopáváte míče, dostanete branku a následně nejste schopní ani nějakým způsobem zareagovat, tak myslím, že i z Plzní, která je nějakým způsobem zkušeným týmem v evropských pohárech, to zamávalo. Ale Slavia taky dostala první gól a co? Ale právě dokázala na to zareagovat, zatímco Plzeň tam neměl vlastně ani žádný náznak něčeho, že by si mohli říct, jo, teďka to půjde, že by se toho chytli nějak psychicky, že by dali třeba dobrou akci a řekli si, jo, pojďme, teďka to půjde. Tam to v podstatě pokračovalo, že chvílku se Záhřez zatáhl, ale pokračovalo to v podstatě v tom válci ze strany. A to je v hlavě prostě. Je to v hlavě, no to bylo. Ale je fakt, že prostě když vám chybí dva klíčoví stopeři, nebo důležití stopeři, jeden klíčový, jeden důležitý a jsou to lídři nebo lídr Roman Hubník, tak to je strašně, strašně znát. Do Dynama přišel v létě z Itálie útočník Petkovič za zhruba 20 milionů. Není škoda, že si takového hráče nedokáže vyskautovat některý z českých týmů, Karla? No, on kdyby přišel do Česka, tak by měl stejné problémy, jako tu měli jiní kanadíři, kteří přišli 17 gólů v jiných ligách a tak dále. Možná, že ne, jo. Ale já opravdu nevím. Míra zmínil Kangu. Vlastně, když Sparta prohrála s Červenou zvezdou, že to bylo, tak vlastně Plavšič, Kanga, tam hráli výborně, oni si je přetáhli a víme, jakým způsobem se prezentují, nebo prezentují tady, že nenaplňují ta očekávání. Prostě tady u nás je to fakt specifická liga a je strašně složité. Jako ty naše kluby ty peníze už umí dát. Jo? A teď je otázka, jestli ten hráč by podával stejně vynikající výkony, tak jak v tom Dynamo byl super, nebo je super, jestli by je podával u nás. No ono, otázka tady je ještě daleko výš, než my dohlídneme, protože já nevím, jaká je dohoda mezi agentem a hráčem a klubem.
Jestli on do toho Dynama za těch 20 minut nepřišel s tím, že má volné ruce a hledej si angažma okamžitě dál, protože budeme rádi, že na tobě vyděláme 30. Jo, že tam to klidně takhle může být, není to tajemství, že chorvatské kluby z toho žijou. Prostě vychovávají hráče, prodávají hráče. A na to není špatného. To je v pořádku vlastně ekonomicky. Takže tam to klidně může být tak nastavený, že v květnu mávám a jdu, protože si mě koupí, a teď jedno, jestli to bude Sassuolo, nebo někdo takový. Což zase dokážu si představit, že český klub, když už dá tyhle peníze, tak do tohle velkého rizika nepůjde. A zároveň by to bylo i nešťastný vůči fanouškům, si myslím. Někoho s velkou pompou přivést, titulky, billboardy, teď jsme vám přivedli tuhle hvězdu. No a za 2 měsíce nazar, tak já zase jdu. A ono, když se teda podívá člověk na Petkovičovy statistiky, tak on asi moc ani nebyl důvod Petkoviče přivádět. On v Itálii za ty pár let, co tam byl, nedával skoro žádné branky. A jak tady Míra mluvil o hlavě, tak já si myslím, že Petkovič se vrátil domů, takže se vrátil do známého prostředí a je to hodně o hlavě. Že ten tým hraje ofenzivně, má za sebou Dani Olma, má tam funkční křídla, které mu dělají servis. Najednou vás nebrání italský stopeři, kteří v tomhle jsou velice silní. Italská liga takticky velice vyzrála, ale brání vás chorvačtí stopeři, ta soutěž je mnohem otevřenější. A najednou si uvědomíte, že ty goly dávat umíte, najednou jste psychicky silnější. Stalo by se tohle v české lize? Možná vůbec ne a možná by nastalo přesně to, co se dělo v Itálii, že by měl problémy dát gól a mohl by nasledovat. Já to navážu, protože to nechci českou ligu povyšovat příliš vysoko, ale myslím si, že bude velký rozdíl hrát proti 10. týmu české ligy a 10. týmu chorvatské ligy. Přesně tak. Bavili jsme se tu o obraně Plzně, takže nelze nezmínit ještě jedno jméno a to je obránce Jakub Brabec, který přišel do Plzně před týdnem šito horkou jehlou na ruzinském letišti. Co říkáte na tenhle pikantní přestup? Já mám takovou úsměvnou k tomu věc. Asi týden předtím jsem si s jedním z kolegů posílali zprávy a on se mě ptal, jestli nevím, co je s Jakubem Brabcem, že přestal hrát úplně v Turecku, jestli to je zranění nebo ne, tak jsem mu říkal, že jenom se tam změnili poměry a že vlastně ho odstavili úplně. A že jsme říkali, tak co bude dál, jestli teda ještě stihne někam přestoupit, tak jsem mu ze strany napsal, no tak Plzeň bude zhánět stopera, ale neměl jsem žádný signál vůbec nic. Tak jenom ty to prostě, můžeš, to na letý jsi rádi. No tak to znamená, že mám napichnutý telefon, jo. Ale, tam už nechoď, Karle. Ale, Adolf Šárek tě sleduje, Karle. Ne, podotýkám, že to bylo s kolegou, ne s nikým, ale... Jo, takže dal jsem tam asi 3 smajlíky, ale jenom v tu chvíli, ale zase na druhou stranu jsem si říkal, protože on aby nestratil půl roku, tak musí jít, jakoby, nebo ne, on musel řešit to, aby si někam šel hrát pravidelně, byť neříkám, že v Plzni, až se uzdraví Hejda Hubník, nebo uvidíme, jak to bude s Hejdou, že bude hrát pravidelně, ale musí být prostě někde, kde může trénovat, kde může aspoň čas od času nastoupit. Takže v tu chvíli mi to přišlo, jako, když jsem to tam jenom tak plácnul, jako, zajímavé řešení pro něj. A teď se to hodí samozřejmě i Plzni. Těch názorů na ten přestup, respektive hostování, bude určitě celá řada. Já to rozdělím. Z pohledu Plzně naprosto legitimní. Naprosto. Stoper, který je schopný nastoupit okamžitě, my ho potřebujeme. Nemůže říct nikdo ani popel. To je naprosto v pořádku, že to udělali. Hodně se spekuluje o tom, jestli má pravdu spartianské vedení, které se nechalo slyšet, že Jakub měl příliš vysoké finanční požadavky na to, že půl roku vlastně nehrál a předtím to taky nebyla žádná sláva. Agent tvrdí, že to tak nebylo. To nikdo z nás neví. Tady nemůžeme hodnotit, protože nikdo z nás u těch jednání neseděl, takže mi přijde i nefér, ať už vůči Spartě, tak vůči Kubovi Brabcovi tvrdit, on chtěl moc, nebo to není pravda. Nevím. Pokud jde o to, že ten kluk někde potřebuje hrát, to Karel řekl naprosto jednoznačně, musí kopat. Je v tom věku, kdy teď, když nebude hrát, tak už je všechno špatně, už ho nikdo nikdy nebude chtít. Z dobrých klubů. Na Spartě Dominika Plechatého vzali do Ačka, další stopery tam mají. Takže pátýho, jako co s ním, když nehraješ evropský pohár? Ten člověk je vlastně v tu chvilku fakt pátý kolo uvozu, teď to říkám s nadsázkou, ale neměl by flek. A to, že vlastně Sparta v tomhle jednání ukázala na toho mladého kluka, je pro mě vlastně pozitivní. A v tu chvíli, co má vlastně ten Kuba Brabec dělat? No, tak jako tak, chci hrát fotbal.
otázka za kolik peněz, jestli mu Plzeň dala to, co on opravdu chtěl, nevím, nedokážu. Myslím si, že on nebyl v takové vyjednávací pozici tak, teďka tak. Jako loni v létě. Zvlášť, když půlnoc se blížil. Ale mně to přijde vlastně docela normální a to, že se spartanští fandové teď ozývají, že budou pálit drezy a jidáši a zráce a tak, vždycky na to říkám, co děláš, doktora, instalatéra, pokrývače, fajn. Děláš to za nějaký podmínek. A teď přijdou z vedlejší ulice, z vedlejšího města a nabídnou ti třikrát takový podmínky, jako máš tady. Půjdeš tam nebo ne? Nebuď pokrytec. Jo? A většina řekne, no vlastně, člověče, jo, no, to bych asi šel. Takže je potřeba to brát tak, že fotbalisti mají 12-15 let aktivního věku, kdy si můžou vydělat. Spousta z nich se k trénování nedostane, těžko bude dělat nějakou vyloženě dobře placenou práci, protože nemá čas ani připravit, dělá prostě fotbal, tak oni musí být v tomto ohledu docela pragmatičtí. Fajn, oceňuji klubisty, který vydrží celý život fotbalový na jednom místě, je to krásný, je to super, ale nedá se říct nebo čekat, že tohle bude ten absolutně normální přístup. A víc si nemyslím, že on by se nějak zásadně vyhraňoval, on byl vždycky takový, jako ano, Spartan, protože tam vyrůstal, ale nevyhraňoval se jako ve stůl, nikdy bych nešel tam a tam. Na to bych si chápu. Obecně dával už pozor, tady tyhle prohlášení, vys Nemanja Kuzmanovič, nikdy bych do Ostravy nešel a ten fotbal se tak v tomhle posunul, už prostě je to daleko větší biznis. Klub tě koupí první tisková, řekneš, všude kam půjdu, budu hrát rád, tím to máš, máš ze stolu a můžeš pokračovat. Přijdeš do Sparty a řekneš jenom, hele, kdyby v Záhrad přišla nabídka Slávy, já klidně půjdu, Spartu mám rád, Slávy mám taky rád. Obecně, ale nemenovat. Tak. Teď se pojďme podívat do Opavy, nebudou nás zajímat ani tak výkony a výsledky, ale finanční problémy slezského klubu. A především o nich jsme hovořili s Romanem Brhelem z opavského a hlučínského deníku. Pojďme se chvilku jenom pobavit o té finanční situaci Opavy. V pátek mělo město, majoritní akcionář, tak mělo mimořádné jednání, na kterém klubu přikleplo 24 milionů korun navíc. Je podle vás tahle sezóna zachráněna z pozice Opavy? Tak město jako majoritní vlastník deklaroval, že ano, že tahle částka stačí jak na pokrytí dluhů, které jsou, tak na zbývající jarní část. Už s tím, že vlastně začátkem tohoto týdne měly být uhrazeny dlužné platy hráčům. Takže by to mělo být v pořádku. Tak a když se vrátíme nazpátek, tak jaká byla ta finanční situace Opavanů před tím mimořádným jednáním? Kolik, dá se říct, kolik vlastně klub dlužil peněz? Tak já hovořil se o nějakých 18-20 milionech korun. Mm-hmm. Mělo to i vliv třeba na hráče, co se výplat týče, nebo byly tam nějaké neschody uvnitř klubu? Tak určitě asi, když vám nepřidali měsíc za výplatu, tak vás to znepokojí. Ale na druhou stranu si myslím, že ten tým to jak by ještě semklo více, jakože třeba na těch zápasech to vůbec vidět nebylo. Tam naopak, že on byl vidět, že kluci hrajou ligu, že prostě si chtějí hrát a že tam bych v tom problém vůbec neviděl. A dá se říct, jak dlouho vlastně klub dlužil na výplatách? Tak dlužná výplata, ono tam vždycky nějaké takovéto zpoždění bylo, ale pak to nějak dostali ti kluci doplaceno, až tuším ten poslední půl rok byl takový horší, jak byli v té lize, jo, od nějak od toho srpna. Mm-hmm. Co tam vlastně bylo po ekonomické stránce špatně? Každá strana něco stojí, tak ono, Opava měla posledního strategického partnera v Kaučuku od té doby se strategický partner hledá, no a když hrajete ligu, tak ty náklady rostou. To je jasné, že vlastně máte jak mzdy, tak i ten provoz stojí více. A navíc Opava musela hrát část podzimu v Brně. Taky nebo zadarmo, to je v tom azylu. Když se podíváme vlastně na prodeje některých hráčů, ať už to byl Joel Kamba nebo Nemanja Kuzmanovič, tak těmi penězi, které Opava dostala, těmi se vlastně látali v úvozovkách ty problémy z minulosti? Určitě. Vlastně jsem musel nějaký provoz řešit toho klubu. A Kuzmanovič navíc odešel až v prosinci, že?
když nebyl třeba takový dostalý peníze dříve, že? Protože ten sice byl hráčem, hrál v Opavě, ale do Plzně přestoupil na začátku sezóny. A když se podíváme teď na aktuální situaci kolem potenciálních investorů, tak dá se říci, jestli je třeba někdo na obzoru? Tak představili partnera společnost Izotra, opavskou společnost tady, tak toho mají jako nově a tvrdí, že partnera hledají, že partner se stále hledá, takže asi konkrétně nemají. Říkám, tady je problém toho partnera najít v Opavě, tady byl Kaučuk a 20 let nic, že? A tady třeba v potaz, že ta Opava, vlastně byla, není to tak dlouho, co byla teprve v MSFL, jo? A teď máme tady ligu. A vrátíme-li se ještě pár měsíců nazpátek, tak okolo Opavy hodně kroužila dubajská firma vlastněná Čechem Martinem Grohem. Na něj bylo v té době uvaleno několik exekucí. Jak to tam s tím potenciálním prodejem klubu vlastně bylo? Tak hovořilo se o tom, že byl tady nějaký pan Groh, byl se představit na městě, bylo mimořádné zastupitelstvo, které rozhodlo o tom, že se zvedla ruka pro to, aby se s ním jednalo, ale jak si tam byly nějaké dány různé podmínky, kterou nesplnila, tak to padlo, že? Opava tuhle sezónu dohraje, to je už nejspíš jisté, ale jak to bude dál, nevisí tam přece jenom takový vykřičník nad tím, že by mohl třeba hrozit i nucený sestup o patro níž? Podle vyjádření zase zástupců Martina vlastníka, to znamená lidi z města, tak si tvrdí, že chcou klub stabilizovat, chtějí ho dál mít v první lize a k tomu vlastně zajistí ten finanční rozpočet, který asi bude nižší než je aktuální, no ale že by to fungovat mělo. A vy osobně jste optimista? Já jsem optimista tady v tomto směru. Tak opasky samozřejmě zkoušeny hodně a zapoužil by si už trošku kterým tady v tomhle směru, myslím, že užívat fotbalu a neřešit tady tyhle ty existenční věci. No a na závěr si dejme ještě pohled do Anglie, kde se o víkendu odehrály dva velké duely, v nichž góly nepadaly, za to pozoruhodných situací v nich bylo dost. Nemůžeme začít jinak než kauzou z finále ligového poháru, v závěru prodloužení brankář Chelsea Kepa odmítl skřídat a kouč Mauricio Sarri v hněvu praštil lahví a odešel na chvíli do tunelu. Londýňané nakonec spadli s Manchesterem City po penaltách 0-1. Co jste říkali na chování brankářské jedničky, Míro? No, já jsem si říkal, že ještě nejsem tak starý, pořád zažívám nové věci. To mě to vlastně pobavilo, jo. Ale je to veliký otazník pro celý klub. Teď samozřejmě budou následovat omluvy a vysvětlování, ale to tomu ovzduší v kabině vůbec nepomůže. To všichni vědí, jak to bylo. A Kepa si to teda hodně rozjel u fanoušků klubu, jednoznačně. Sarri ten už má rozlitý dlouho, že? Takže to asi nebude dlouho trvat a podají si ruce na letišti s vedením klubu. Ale já samozřejmě nevím, jestli to bylo proto, že Kepa hlásil nejdřív problémy s křečemi a trenér ho chtěl sundat, aby měl golmana zdravýho na ten konec na ty penalty, anebo měl připraveného golmana právě na ty penalty. To klidně může být, však jsme to viděli u Holanďanů, není to tak dávno v reprezentaci. Ale jednoznačně platí, že pokud trenér nějak rozhodne, tak ten hráč má hřiště i o to, aby respektoval to, co trenér v tu chvíli vymyslel. Zábavný je, že na to moc nemyslí pravidla, že na tu situaci. Protože nikdo nevěděl, co má dělat, rozhodčí ten běhal. No, pravidla říkají, že pokud hráč odmítá střídat, hra pokračuje. Rozhodčí nemá co čekat, jak se ty dva dohodnou. No, 3 minuty? Nebo ne, pro toho rozhodčího to byla novinka evidentně. Nevěděl, kudy z toho ven, ale měl nechat hned pokračovat. Tak to je v pravidlech jasně psané. Ale pro klub jako takový je to strašně špatná známka a do budoucna to nevěští vůbec nic dobrýho. Nejhorší pro Chelsea na tom je, kromě toho, že prohrála finále, že vlastně se úplně zapomnělo na to, jak zajímavý výkon předvedla v tom finále. Ona nedovolila Manchester City na 120 minut gól, ona hrála mnohem pragmatičtěji než v těch předchozích zápasech, za což kritizovali Sarriho, že neumí jiný plán vymyslet než svůj Sarri ball a tak dále. Ale když se vrátím k tomu momentu,
já jsem se na to díval live a tam já jsem přesvědčený, že reagoval na to zranění, protože on tam opravdu ležel, hnedka hlásil, že a v tu chvíli to vypadalo, že nemůže pokračovat. Jo? Za půl minuty už tam palcem ukazoval, že je v pohodě. Myslím si, že kdyby o té variantě s Kabérem, že kdyby uvažovali, tak už si to řekli před zápasem a pokud ne, tak by to byla teda Sarriho chyba, ale je to neuvěřitelné, že se to odehrálo. Až mi toho trenéra bylo líto, protože vlastně co on, jako kdyby to bylo v Žácích, tak tam ten trenér dojde chytnout za ucho a vytáhne ho ven. Zastřelit brankaři je nepovoleno ještě pořád. Ještě takže, ale to, co jsi říkal, že to mohlo být kvůli těm křečím, tak i tak musí golman toho trenéra respektovat, protože se je potřeba podívat i z druhé strany. Ty křeče mě fakt chytly, ošetřovali mě tady a ten trenér neví, jestli nevykopnu a nechytne mě to znova. Nebo nepůjdu do výskoku první penaltě, a, že prostě, a všechno je špatně. Že? A při první penaltě. A pak už tam musí jít hráč a pak už tam nemůže jít golman, že jo, podle mě. Takže v tu chvíli ten trenér má jednoznačně hlavní slovo. Jakkoliv s tím nemusím souhlasit. Jednou to udělal Messi, že se taky nenechal sundat ze hřiště. Je to nějaký pátek už. Taky odmít střídání. Potluji se na Enriquem. No. Jo. Ten byl taky rozhazoval. To byla velká hádka, to už smrdilo koncem Jo. Ale stalo se to, jo? Takže není to úplně poprvé, co by něco takového nastalo, ale ať se jmenuju Messi, ať jsem Kepa, prostě trenér je šéf a tím to hlasne. Už dostal pokutu teda týdenního platu, samozřejmě, jak říká Míra, omlouvají se a tak dále, ale... Ono se tak uhladí. On i ten vztah s Kabérem teďka může být zajímavý, protože pro Kabéra to byla rozhodně nepříjemná, trapná situace. No ale autorita trenéra vůči fanoušku, teda jak na to koukají fanoušci, jak na to kouká vedení klubu, jak na to kouká vlastně svět Premier League, nula. 0,00 nic. Ale mě by skutečně zajímalo, co už jste tady naznačili, jestli pokud by ta křeč nebyla. A zmínil jsi to, možná by mu to řekl, možná ne, ale ono, když se na to podíváš statisticky, tak Caballero má fantastický penalty. Čísla na penalty, takže a když jsme si všimli, jak tam Sarri, co si psal na papírek, tak mi skutečně přišlo, jako by to měl plánované, akorát jim to neřekl, protože Kepa nemá žádné úžasné čísla, za to Caballero má, navíc chytal za Manchester City, takže on ten kádr zná, tušil by, kam ti hráči budou kopat, takže mě to právě přišlo, možná právě i, že to měl promyšlené, akorát hold, mu do toho hodili vidle to zranění a nějaká ta diskomunikace, která tam proběhla i mezi doktorem a proběhla i mezi trenérem. Ale oni to udělali, to bylo 2014, jestli se to myslíš, že tak. Chilesenkrul. A já, jestli si dobře pamatuju, tak podle mě ten Chilesen to taky nevěděl. Mm. A taky se mu to nelíbilo. Byl naštvaný, bylo to vidět, když se teda v té bráně měnili. Krutě se mu z té brány nechtěl, ale respektoval rozhodnutí trenéra a to bylo na mistrovství světa. To nebyl ligový zápas, teda ligový pohár vlastně. Ne? Můžu to ještě odlehčit, když tak to vystřílete. Taky si chytal si penaltu. Ne. To se mi nezdálo, ale to bohužel se mi nezdálo. Syn má 12, měl nějaký kašel a ráno, že teda nechce jít do školy a nepůjdu, já jsem nachlazený a tohle. A já mu říkám, půjdeš. A on, že furt ne, tak jsem už na chviličku byl nahlodaný a pak říkám, viděl jsi včera Sarriho, ten vyměkl, já nevyměknu a šel. A dneska už stál doma, protože se mu to zhoršilo. Karle, vidíš, ty bys si měl připravit, doufám, že ne, to tam necháme, doufám, že se ti budou zdát pravidelně věci do každého podcastu, ať máme každou tu část nějak proloženou. To je snář, Karle. Tak to se mi neznalo bohužel, to je realita. Co očekáváte, bude teď Caballero jednička? Já teda, když si vzpomenu na výkony Willyho Caballera na mistrovství světa, tak když máte nejdražšího brankáře světa, ať udělal, já si myslím, že to vyříkají a nějak se to uhladí, protože dát do branky v téhle krizi, kterou Chelsea má, dát tam Willyho Caballera. Já bych ho udělal celý ještě. Já bych ho posadil, to musíš dát do kabiny. Já bych to udělal taky. Do kabiny, jasný signál. Já si myslím, ale že se to nestane. No a to je potom ta poslední chyba, kterou Sarri udělá, když ho teď neposadí. Jako upřímně, pokud se tak ono by to bylo logické samozřejmě, ale přijde mi, že... Ale on už je stejně v situaci, kde je na hraně, jo, takže on už si to nemůže o moc zhoršit a buď mu to vyjde, nebo ne. No a pak to byl ještě šlágr mezi Manchesterem United a Liverpoolem, který skončil 0-0. Byla to, Karle, zasloužená dělba bodu. No, celkově asi ano, protože Liverpool byl v první polovině, byl, jakoby řekněme, byl víc na míči, byl aktivnější, ve druhé půli začal Manchester United velmi dobře, pak to zase trošku převzal Liverpool. Ten zápas byl zvláštní tím, že opravdu se tam došlo ke zranění, vlastně United museli střídat třikrát, Liverpool musel střídat jednou. To, co z pohledu Liverpoolu, když to vezmu, tak je to pro ně, si myslím,
promarněná šance. Na jedné straně oni, nepamatuju si, kdyby takhle v úzovkách snadno získali bod na Old Trafford, na druhou stranu s těmi okolnostmi, které tam, se tam odehrály, tak si myslím, že to měli vyhrát, nebo že prostě, nevím, že to měli, že promarnili šanci na tři body z tak těžkého zápasu. Já když to vemu z pohledu diváka, který se na ten zápas docela těšil, tak to teda žádný velký pošušání nebylo. Klasický zápas dvou velkých týmů. Však jsme to viděli teď v Lize mistrů v těch posledních utkáních velmi často. Zároveň se ukazuje, že i když má Liverpool fantastický útok, tak do postavení už jim to taky moc nejde. I soupeři se na to naučili trošku hrát. Už ví, kdo kam odskakuje a jak si vede balón. A řekněme, že ta forma není úplně vrcholová u těch hráčů, o kterých se bavíme, jako Firmino a Mané a Salah, ale ono to má logiku, protože když máte světový šampionát a pak zase začíná Liga a poháry, tak mají toho, myslím, plný zuby. Ale jako fotbal mě to moc neuchvátilo, to teď řeknu možná něco kacířskýho, ale to mě jako fotbalový fanouška zápas Mladá Boleslav Jablonec vlastně bavil víc, jo, protože nebyla to taková herní kvalita, ale děli se věci, šanci měli na jedné straně, na druhý, a atmosféra teda odpovídající. No. A do Boleslavského. Ale čekal jsem samozřejmě, že se u toho zápasu víc fotbalově pobaví. Tam Liverpool má v tuhle chvíli problémy s tím, že pokud vypadne ta trojice, jako myslím gólově, tak záložní řada, ona má jiné úkoly, oni hodně pomáhají vyhrávat balony, napadají a když to získají ten míč rychle, tak zase samozřejmě ti tři hráči můžou jít do otevřené obrany. Ale neumí, ta záloha není střelecká vůbec, jo, tam od nich nepadají góly. A ty útočníci, oni hrajou furt, oni hrajou pořád. Manchester City, když vidíme, tam on to střídá Guardiola, jednou tam je Aguero, teďka hraje často, protože má formu, jinde tam Jesus, Sterling, Sané, Mahrez. Tam prostě on to může prostřídat, občerství to. Zatímco tady víme, že v tomhle je teď největší rozdíl třeba mezi nima, protože šel tam Starič, nic. On už možná vypadl z toho herního rytmu, protože vůbec nehraje, jo. Jde tam Origi, taky to je. Pak jsou takový, řekněme, je to neporovnatelné s tím, co v tuhle chvíli sedí na lavičce Manchester City do ofenzivy a s tím, co sedí Liverpool. Tak zatímco Manchester City má v podstatě na lavičce rovnocenné hráče, kteří něco přirovnal by to trochu ke Slávii, kdy máte skutečně hráče, kteří naskočí, ten rozdíl nebude tak výrazný, tak Liverpool toto nemá v současnosti, nebo na jistých pozicích, můžeme se bavit třeba o pravé obraně, která je naprosto v háji, tam podle mě jedna z Klopu, z největších chyb Klopa, který pustil Kleina. Ano, nemohl to vědět. Faktem je, že když víš, že hraješ pořád Ligu mistrů, hraješ o ligový titul, hraješ v poháru, nebo vlastně už v poháru nejsou, ale hraješ o ligový titul, hraješ Ligu mistrů, tak pustit pravého obránce, který je pro tu tvou hru, kdy Liverpool na těch křídlech funguje s krajními beky, pustit krajního beka je podle mě výrazná chyba i za cenu, že by půl roku ještě proseděl a pak ho pustil na tvrdo třeba někam dál. Poslední věc, kterou já jsem nepochopil, nebo mě, proč při té situaci, kdy ještě víme, že byli zranění a ještě Marcus Rashford vlastně tam od první minuty měl zranění a nemohl hrát naplno, tak proč třeba od té 60. tam nedal na pravý kraj toho Alexandra Arnolda, který by to tam prostě běhal, lítal by tam Milnerovi, nešli centry vůbec. Jo, takže vím, že trend nemohl nastoupit, protože mají náročný program, on je po zranění, ale prostě aspoň od té 60. minuty ho tam mohl dát. A když se ještě podíváme na to trojí střídání v první půli, tak co tam je špatně? Já bych to jako souhru náhod. Nehledal bych v tom žádnou zákonitost, to se prostě někdy tak stane. A začal to podle mě každý trenér, že jednou, dvakrát za kariéru se mu přihodí to, že do 30. minuty mu kulhá půl manšaftu a nikdo neví proč vlastně. Mají nabitý program, tak, ale to úplně tolik netočí, že jo. To je, ale jestli... A možná u Lingarda to bylo dozvuk toho Ligy mistrů, že jo, tam on střídal kvůli zranění, tak jestli to nebylo 100%, to být, tam si to obnovil. Rashford, Karel o tom mluvil také, po Lize mistrů taky neměl na tom OK. Stane se, v tom náročném programu člověk cítí, když dlouho nic nedělá, jak ty svaly jsou potom opotřebované. Když ale děláte, ale zase máte ten velký nápor fyzický, tak se to taky projeví v podobném stylu, že jste náchylnější na jakýkoliv horší pohyb a ono se tam malá dírka v tom svalu nemusí dělat. Ale hlavně z Liverpoolu nejdou dlouhodobě zprávy, tak jako svýho času z Dortmundu třeba, že, kde kolenní vazy byly na denním pořádku v podstatě za Samara, tak nejdou taky zprávy, že by se z toho stával lazaret, že by měli v průběhu sezóny nějaký velký zdravotní problémy. To určitě ne, takže bych to fakt nechal na tu nepříjemnou náhodu. Tak jo,
Tak to je z dnešního Fotbal Focus podcastu všechno. Míro, Karle a Pavle, moc krát díky za váš čas a postřehy. Díky za pozvání. A díky taky vám posluchačům za přízeň. Na další díl se můžete těšit opět za týden. A pokud máte chuť si pustit další díly, tak jděte na web fotbalfokus.cz anebo využijte podcastové aplikace na vašich mobilech a jako obvykle jsme taky na SoundCloudu, v iTunes, Spotify a YouTube. A taky na Instagramu a to pod hlavičkou Focus Podcast. Mějte a Karel Mějte se hezky.